Nazdar, Honzo. Čau. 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 Nazdar, vážení diváci a posluchači a čtenáři. Jsme tady dneska takhle trochu později večer, ale zase se podíváme na nejnovější dílo studia Turn 10 a Microsoftu, jejich prémiovou závodní značku sérii Forza Motorsport 7. Už sedmý díl tady za poměrně krátkou dobu. Sedmý díl plus od teda jiného studia ještě Horizon, že byly tři. Tak, momentálně je to tak, že se vlastně střídají, takže každé dva roky momentálně teda to tak je, tak vychází nový díl té série. Co se týče té sedmičky, často padaly takové jako otázky, jestli je vyloženě nutný ten sedmý díl teda jako cpát na trh a co je tam tak zásadního. A ono v podstatě všechno ukazuje na to, že důvod byl jediný, a to je mít dobrý launchový titul na Xbox One X. Který ale ještě pořád nelaunchnul, že? Tak. Který vyjde nějak za měsíc, myslím. Tak, ale vždycky, když vývojáři mluvili o nějakých novinkách, tak říkali, máme tam 4K rozlišení, 4K asety, prostě všechno 4K. Takže my tady máme verzi na Xbox One, která není 4K. Je to launchový Xbox, myslím ještě, jakože to není to S-ko ani. Jo, jasně, původní. Je to ten původní Xbox, ale i tak ta hra běží ve Full HD v 60 framech za sekundu. A vypadá krásně. Vypadá krásně a v podstatě se jedná o takový docela jako velký update pro ten šestý díl. Ty jsi to vlastně napsal podle mě docela pěkně v recenzi, nebo jako, že jsi to hezky vystihnul, že to přešlo do takového toho sportovního syndromu prostě FIFA NHL, kdy ty díly vycházejí a pravděpodobně asi ještě budou v budoucnosti, že jo, vycházet tak často, to znamená asi jako obrok, že jo, v tomhle případě jako na střídačku s Horizonem, no, že jasný. Prostě ty velké novoty asi ani moc nemůžou být, že jo. Jako v podstatě oni byli schopni už si někdy u nějakého čtvrtého dílu poměrně dobře vychytat ten jízdní model, že v podstatě ta Forza je něco, čemu se dá říkat mainstreamový simulátor. Není to prostě úplně hardcore simulace, která by strašně trestala za každou chybu. Je to něco, co prostě si můžete nastavit na vyšší obtížnost, vypnout asistenty a stejně se to dá pořád docela dobře hrát na gamepadu. A takže oni mají jakoby vychytaný ten jízdní model, přidávají tam nový auta, počasí, nový okruhy, nový možnosti tuningu, tu a tam prostě nějakou legrácku ve stylu Top Gear, Challenges a tak dále a tak dále. Auta z Rychlá zbesil, že jsou i v tomhle díle a byly tak. Už předtím jako DLCčko, tedy jestli do šestky nebo už do pětky, myslím, že až šestka, že jo. Teďka si nejsem úplně jistý, no. Ale už se to tam určitě objevilo. Tady jsou z toho Fate of the Furious, z toho posledního dílu a plus je tady ten jako Hoonigan Pack, který si teda Lukáš měl tak na obrázku, protože jsme tu měli nějaký drobný problém se synchronizováním bizarního setupu, co tu máme, ale to je jedno. Těch aut je tam i tak strašně moc. Nějakých si říkal 600-700? 700 je to včetně, pokud vezmeš všechny variace, to znamená, máš tam nějakou Audi R10, která je tam ve 4 provedeních například. Jo, ale i tak je to obrovská nálož aut, spousta okruhů, jedním z nich je pochopitelně Praha, a já si myslím, že teďka je ideální způsob podívat se do Prahy a něco, co Prahu krásně reprezentuje. Krásně, úplně typické. Rezervy. Já se podívám teda, jestli za tu dobu, co tady kecáme, jestli jsme nedostali botičku na auto. To bych se vůbec nedělal. Hele, Microsoft je tu a mají to napsané správně, to bychom měli asi ocenit, že to není jako Deus Ex, Mankind Divided, ano. Že tu není něco, potřebujeme více papírové a podobné hovadiny. Ale je to docela dobře. A samozřejmě Fici Popcola, to všichni v Praze pijeme, že jo? Samozřejmě, prostě samozřejmě. Bez toho to nejde. A máme tady i spoustu typických Pražáků. Jo, přesně. Někteří z nich jsou dokonce i trojrozměrní, přesně jako skuteční Pražáci. Ne, tohle je Sprite, ten se otáčí, kam se otáčíš. Tenhle ten je. Ten týpek v tom, to vypadá jak trochu Nathan Drake, co se schovává, že v Microsoftí hře. Ale tady slečna s praporkem je trojrozměrná. No, to je Pražák vedle Pražáka. A abyste to poznali, tak jsme skutečně v Praze. Máme tady takovouhle krásnou tramvaj a já už jsem tady rozjetej momentíček. Už jsem myslím dál tady v tomhletom krásném podloubí. Mm. A nebudu to nějak teďka tady ten fotorežim zbytečně protahovat, já to pak skočím, si ho ukážem, tam skočím zpátky do závodu. Jinak ta Praha si říkal předtím ještě přátáčením, že je to vlastně ta stejná trať, jako byla v pátém díle debutovala Praha? Tak, v pátém díle debutovala Praha a co se týče těch tratí, tak se toho změnilo skutečně minimálně. Přibylo tady Dubaj a myslím si, že do hry vrátili Virginii, která už se objevila
nějakém z předchozích dílů, takže to není úplně nová trať, ale spíše staronová. Hmm. A já se teďka budu snažit souběžně mluvit a zároveň řídit. V pohodě, což... Já to využiju a řeknu, že pokud máte na chatu nějaké dotazy, tak je sem samozřejmě sypejte, klidně víc a hodně, já to budu postupně vykopírovávat a ve vhodných chvílích to budu na Honzu házet, takže úplně v pohodě se septejte. Tak, ještě, co bych teda mohl ukázat, ještě než se pustíme do rozebírání aut, grafiky, menu a tak dále, je to vlastně, s jakým nastavením já momentálně jedu. Hmm. Co mi přijde na Forze úplně skvělý, je to, že je neuvěřitelně nastavitelná. A svým způsobem to prostě souvisí s tím, jak já vnímám ty závodní hry, že prostě dobrá závodní hra neznamená, že je super realistická. Jde mi o to, podle mě u těch závodů, podobně třeba jako u těch virtuálních sportů typu fotbal a hokej, tak je to především o té zábavě. A tady ty si můžeš tu hru prostě nastavit tak, aby ti byla šitá na míru, aby tě prostě nějakým způsobem ideálně bavila. Hmm. To znamená, pokud do té hry přejdeš jako nováček, tak si prostě pozapínáš vlastně tu ideální stopu, která ti ukazuje, kdy brzdit, kdy nebrzdit. Je tady ABS-ko, nastavení citlivosti zatáčení, potom klasický, já nevím, jak se to jmenuje česky. Jako traction control. Traction control. Kontrola trakce a stability. Kontrola trakce. Klasicky převodovka. Jak moc se promítnou různý poškození do toho, jak se to auto ovládá. Možnost přetáčet závod zpátky, no. Což si myslím, že je fajn věc, protože to například dovoluje, když nějakou zatáčku neprojedeš ideálně, můžeš si to vrátit, zkusit znova trénovat a tak dále. To mi přišlo jako jedna z nejlepších přídavků do závodního žánru. Obecně, když se to tehdy objevilo, já nevím, v čem to bylo poprvé, ale úplně, jo, konečně, protože jedeš pět minut nějaký závod, že ho pak to vzkazíš najednou a všechno háje. Jasně. Friction Assist je novej asistent, který se tady objevil. Je to asistent při jízdě na mokru, že se snaží nějakým způsobem kontrolovat jakoby tření pneumatik a tyhle ty věci. Takže to se potom vyplatí, když se jezdí závody s dynamickým počasím. Mm-hmm. Dalším nastavením je potom obtížnost těch ostatních závodníků, kterým se tady říká drivataři. Co jsem zjistil, tak že drivatar dneska znamená to, že vlastně ten způsob, styl vaší jízdy, jak jezdíte, tak se odesílá někam do cloudu na server, kde se vyhodnocuje a vytváří se jakoby váš takový virtuální dvojník, který jezdí jako vy, to znamená většinou jako prase. Protože všichni Forze jezdí jako prasata. Jsou to závody poměrně dost kontaktní, na rozdíl třeba od Project Cars, nebo Drive Clubu, kde se jako hodně dbá na čistou jízdu, tak tady se velmi často stává, že pokud tady se velmi často stává, že pokud se doslova jako brutálně neproderete tím startovacím roštem, tak na první příčky fakt nemáte nárok. Takže tam, už to nedoženeš, jo? Ne. Stává se to hodně často. Oni totiž dovolují, myslím, až 24 aut na trati, což znamená, že je tam obrovská tlačenice. Ta trať mi nepřijde zrovna nejširší, nevím, jak to s ostatníma, ale... Přesně tak. A potom, když jsou třeba závody kamionů, který si taky ukážeme, no to ještě... závodních tratů, tak si uvědomíte, jak jsou ty trati hrozně úzký. Takže co se stane na začátku je to, že vy v podstatě si nemáte šanci vybrat startovní pozici. Začínáte někde na chvostu toho celého pelotonu a následkem čeho je před váma prostě obrovská spousta aut, který v první zatáčce do sebe začnou bourat. Jako zákonitě, prostě je tam přetlak vozů na té trati. Ty ti musíš prokličkovat a rychle zmizet. Ty ti musíš prokličkovat a jestliže se ti to nepodaří, no tak v tom případě dochází k tomu, že ty první tři auta, které tam nemají tenhle ten problém, tak prostě mají mnohem snazší cestu a líp ti ujedou. Takže je to takový, že
ta Forza tím, jak je víc jakoby mainstreamově laděná, tak ty závody, aby byly dynamický a často se obměňovaly, tak jsou většinou na nějaký tři kola, což je šeredně málo na to, aby si vytvořil nějakou taktiku a prostě postupně osekával sekundy z každého okruhu a tím dohnal ty, co jsou vepředu. Takže to je taková drobná kritika k té agresi těch drivatarů. A já jsem chtěl zmínit to, že drivataři už se objevili v prvních Forzách. A vůbec to ale nebyli jakoby online závodníci, ale prostě oni měli tehdy udělanou umělou inteligenci, která se učila váš jízdní styl a na to reagovala. Takže dřív se to jmenovalo drivatar taky a oni to potom znovu vynalezli pro ty nový díly. Já mám takový dojem, že s tím Cloudem se začalo někdy ve 4 už nebo až 5? Já mám dojem, že drivatéři už byly ve 4 a 5 to potom dotáhla ještě dál díky tomu, že prostě Xbox One, všechno cloud. Jo, jo. Až si člověk myslel, že je ve Final Fantasy 7. OK, dobře. A přijde ti to jako velké negativum, to, že na začátku se musíš fakt jako prodrat nějakou tlačenicí prostě plechu, nebo je to spíš takové, že to v tobě podporuje právě ten skill vyklíčkovat mezi autama, anebo už je to moc podle tebe? Hele, říkáš, že to je kritika, ale... Jo, takhle, nevadí mi to v momentě, kdy se ten závod jede na víc kol, protože tam člověk může jet trošičku víc defenzivně a má prostě luxus toho, jak jsem říkal, postupně odsekávat z těch jednotlivých kol vteřinky prostě postupně, takže si ten jejich náskok, pokud jedeš dobře, tak máš šanci dohnat. Jakmile se to jede jenom na tři kola, tak v podstatě nestíháš. Ale opět, záleží na nastavení těch drivatarů, těch stupňů obtížnosti je tam myslím 8 a já teďka jedu na nějaký asi 5, mám takový dojem. A teďka, co hraješ s těma ostatními autama tam, to jsou drivataři jako to AIčko, nebo to jsou reální závodníci online, protože má to tam různé niky divné? Jo, jasně, tak to jsou právě ty drivataři, které jsou synchronizovaný ze serveru, nejsou to teda jako momentálně hráči v reálném čase, ale jsou to právě jakoby postahovaný ty AIčka těch jednotlivých jezdců a proto jsou tam vidět i ty nicknamy, aby si věděl, jako... Je to takovej docela zajímavý projekt, který se mi líbí, protože sice víš, že to není ten konkrétní daný člověk, ale prostě říkáš si, jo, tak teďka mě předjel Pavel Budaj. Jo, a přidává to tam prostě určitý element takový tý jako soupeřivosti, nebo jak to nazvat. Mně se to taky líbí, jako nápad mi to přijde úplně jako geniální, že jo? Akorát jde o to teda, jako jak to potom vypadá v reálu, jestli do sebe všichni bourají pořád. Připomíná to docela dost klasický multiplayerový závody. Jo. To znamená, že je tam prostě, je to kontaktní, je to plech na plech. Bohužel i v tom multiplayeru se setkáš s lidma, který prostě naletí do zatáčky plnou rychlostí a opřou to o někoho, aby se z té zatáčky dostali. Takže řešením potom je jezdit ty závody, kde je nastavený ten model poškození a tak dále. No. Že sice jako ti zkazí ten čas, ale aspoň oni si z toho odnesou taky něco. Jinak, co se týče jízdního modelu, tak mi přijde, že možná tahle Forza je jako malinko klouzavější než ta předchozí. Jakmile se dostanete do nějakého druhého, třetího kola a trošku se zajedou pneumatiky, tak ty auta jdou poměrně ochotně do smyku a je to prostě na tom poznat, že je to takový víc rozevlátý. Já vždycky měl pocit třeba z Gran Turisma, že to je poměrně taková jako sterilní hra, jo. Zatímco ta Forza trošičku je taková malinko jako okázalejší, trošku ti dá takový jako dynamičtější chování toho auta. A když už jsme tady u té dynamiky... Já se ještě zeptám, prosím tě, to klouzání, když jsme u toho, přijde ti to takhle na všech úrovních jako toho závodění, nebo jenom na tom, když si zapneš takovou tu skoro simulaci? Nebo i na tu arkádu, kdy máš ty asistence? Ne, jakmile máš zapnutý asistence, tak to auto... Neklouže. Ne. Jede rovně samo. Je to opravdu na ty nižší stupně, je to jak vlak na kolejích. Okay. A v podstatě si z toho můžete udělat téměř jako Forza Horizon. Což
Je, ale klad. To myslím jako kladně v tom smyslu, že opravdu tu hru si můžete vychutnat z mnoha různých pohledů. Jako fanoušek simulátorů, jako fanoušek arkád, ale i jako člověk, který má tyhle ty hry rád kvůli autům jako takovým. Což je super. Že? Což je na téhletý sérii úplně boží, že ona vlastně podporuje takový ten petrolhead efekt. To, co prostě v Top Gearu nazývají petrolhead. Aha. To znamená, prostě že... Prostě car porn. Tak, přesně. Kvůli tomu je tam i ta Forza Vista, kdy si můžete ty modely zblízka prohlídnout, nafotit, zjistit si o nich informace. Takže jako nemusíte být hardcore příznivce simulátoru na to, abyste si tuhletu hru užili. A úplně... Jo, tak. No, teď ukáž, jak se to dost... No, tyjo, to jsme to... Tak si můžeš jako přetočit, jo? Tak, můžu ukázat, jak se dá přetáčet. A hraješ to vždycky jako v tom ve third person pohledu, nebo si to přes přepneš na kokpit? Nejčastěji si jezdím z kabiny, já jsem si to teďka přepnul, aby se lidi podívali aspoň na model toho auta, když už teda je to momentálně tak. A jo, takže ještě dál musím přetočit. A to je co? Vlastně to je tvoje BMW, no to jaký, ne? Ne, to je osmičkový BMW 850 CSI, takový dream car. Kdybych na to někdy měl prachy. To byl neuvěřitelně přelomový model a radši o něm přestaneme teďka mluvit, jinak by začal 20-minutový monolog o tom, jak je to auto skvělý. Okay. Ale hlavně ono má mrkačky, takže pokud autům vůbec nerozumíte, tak tohle auto je boží, protože mrkačky. Mně se mrkačky teda moc nelíbí vizuálně na žádném autu. Ale to je... Prosím tě, jestli můžu, tak bych na tebe naházel zatím nějaké dotazy. Házej. Už se to tady trošičku nakupilo a házejte mi do chatu, prosím, další. Já se zase vezmu za chvilku. Prosím tě, Bobrkola se ptá, jakou sérii máš radši, Motorsport nebo Horizon? I když ono je to asi dost těžko porovnat. Takhle. Jako jsou to dost jiné asi série. Každý té série jde o něco jiného, ale já se přiznám, že ze začátku jsem měl nejradši Motorsport a postupem času jsem se přeorientoval na Horizon, ale důvod není to, že by mi vyhovovala víc jakoby třeba ta arkáda záměrně, ale ten Horizon je víc jakoby svěží, nabízí rozmanitější obsah a v podstatě pokud jste odehráli ve Forze 6 150 hodin, tak tady tato hra vám bude připadat jako větší patch v podstatě. Jo, že zase kroužíš po okruhu, zase prostě musíš dát dohromady dostatek aut v garáži, vyhráváš zase prostě okruhový závody, které jsou nějak tematicky laděný, je to pořád na jedno kopyto. Zatímco ten Horizon ukazuje nový prostředí, dost bláznivý prostě závody ve stylu auto versus stíhačka, auto versus vlak, tam musíš nějak chytit, že on dohonit a tak dále, takže ten Horizon mi přijde, že pokud vyjde čtvrtý Horizon, tak se na něj budu opravdu hodně těšit. Já jsem hrál v podstatě asi jenom Horizon, se přiznám, jako ze všech Forz. A jako bavil mě hodně, jak ten arkádový jízdní model, tak ten obrovský a velmi jako nevážný open world, že jo, najednou s nějakým prostě lambem sjedeš na pole a prostě mezi kytkama tam lítáš někde u francouzského chateau a to jsme hráli si u tebe, že jo. Pak si tam vezmeš tu DHL, by the way, máš tu DHL dodávku? Nemám, člověče. To je fail. Nemám, podívám se, jestli mám koupenou. Kdybyste viděli, jakou měl Honza DHL dodávku, my jsme byli jednou u Honzy na nějaké party. A prostě Honza vytáhnul, že jo, projektor a prostě Forzu to byla dvojka Horizon nebo trojka? To byla možná už trojka, člověče. Možná trojka, no, už je to tak rok, že jo, nebo něco. No. A tam prostě všechny ty Ferrari a tohle a teďka tam prostě obrovská dodávka DHL, prostě logo. A s tím tam skákal si, že jo? No jasně, no, protože já jsem do ní narval nějaký 12 válec nebo něco takového, takže ona ta dodávka měla asi 550 koní díky tomu motoru a dvěma turbům. Typické DHL. Typický DHL a v podstatě jsme tam jako tamním obyvatelům virtuálním předvedli tyho, typického řidiče expresní dodávky. Expresní dodávkovou službu. Já mám takový dojem, že Ford Transit tady je a co bylo ještě super teda v té Forze 6, tak tam byl starý Volkswagen Barkas, takový ten hippie van, byla ta hippie dodávka a mohli jste si na ní stáhnout jako skin s hákovýma křížema. Ty vole, černý nacistický vlajky na tom. Okay. Vynikající věc. No. Prosím tě, další dotaz radši. Bobrkola, nebo to je dotaz spíš tak jako požadavek, jestli bys potom třeba mohl dát nějaký závod, kdy všechno vypneš, všechny asistence a pojedeš a la Project Cars.
OK, jasně. Ty máš teď už stejně asi většinou vypnuto, že jo? Hele, mám zapnutý ABS-ko, protože mě děsně štve, když jako šlápnu na brzdu a musím jít furt rovně. To je jako, sorry, ale to je jediný takový ústupek, který tam opravdu musím udělat, protože jinak mě ta hra zoufale nebaví. A možná, jestli mám zapnutou kontrolu, traction control, já se tady vlastně můžu podívat. Já už jsem teda stejně téměř v cíli. Jo, šesté kolo v šesti. Bobrkola teďka dodává, že DHL si měl ve Forze 3, Horizon 3, že to ukazuje, že projistě ukázal i v gameplay. Jo, tak to je možný. Tady já jsem neviděl, já jsem to viděl u tebe. Jasný, tak konečně v cíli. Super. Já jsem teda čekal, že to bude trošičku jako náročnější závod. Já si říkám, kde jsou ostatní. Jak jsem jim ujel. Ale jdeme se teda podívat na ty jednotlivý menu, na vozový park a hlavně na tu úžasnou novinku, kterou je váš virtuální jezdec, který tam jako hraje obrovskou roli. Já jsem si, že největší novinkou jsou lootboxy, tyba. Ale k tomu se dostaneme ještě, k těmhle těm věcem. Jo. Mezitím, prosím tě, už se mi to tady trošku kupí zase, takže... Házej. Andrew Connor, Honzíku, prosím tě, pro postup kariérou jednoho hráče se stále musí skončit nejhůře na třetím místě. Arkádová v úzovkách blbost, která mě v autíčkových hrách nepřestává vytáčet už od dob Atari 800. Jak to je? Tak, co se týče tý singleplayerový kampaně, nebo jak to nazvat, tak tam skutečně se jedná o ty přední tři pozice, abyste dostali pohár. Takže když jsi čtvrtý, tak prostě znovu. Tak, v rámci jednoho šampionátu se jede několik závodů, tudíž pokud v nějakým skončíte pátý a v dalším druhej, tak se to vykompenzuje. Je tady tenhle ten Drivers Club, Drivers Cup, ne Club, a tady není potřeba zajet všechny závody, abyste získali tu cenu. Je to dělaný na počet zkušeností, který jakoby získáte z těch závodů. A pokud se vám teda stane, že prostě dojedete na nějakých špatných pozicích, tak jakoby technicky vzato je to možný to dokončit i s horšíma pozicema, ale bude vám to trvat strašně dlouho. Jako jde prostě o ty zkušenosti primárně, ne o ty pozice. Tak tady jde o to, že ty si prostě dojedeš tu šňůru těch závodů, dostaneš ty body, které jsou slíbený za to první místo. Mm-hmm. A to znamená, pokud dojíždíš na konci toho pelotonu a dostáváš málo zkušeností, tak prostě nenazbíráš ten celkový počet, který je potřebný na ten pohár. Jo, asi to nevysvětluji úplně jasně. Ne, já to chápu. Jako ale... znamená to v praxi, že třeba jeden z pěti závodů můžeš skončit třeba na pátém a čtvrtém místě, ale o to líp si pak musíš vést v těch zbývajících. Jo, OK. Takže jako Andrew bude mít... Právě, že to není úplně statistik. Ale co je podle mě důležitý, ten Drivers Cup není nijak jako podstatnou součástí té hry v tom smyslu, že pokud vám jde o to nazbírat zkušenosti, vydělat prachy a získat nový auta, tak úplně v pohodě jde hrát tady to free play. Jo. Což je prostě režim volného závodění, kdy vy sami si nastavíte typ závodu, tráť, podmínky, asistenty, obtížnost, všechno tohle to vám nějakým způsobem vykalkuluje počet kreditů, který za to můžete získat. A takže vy si můžete i těma free závodama vydělávat prachy a získávat zkušenosti. Tak to je dobrý. A když nazbíráte dostatek zkušeností, tak se vám odemkne nový level a každý level sebou přináší výběr ze tří odměn. Peníze, kára, anebo novej, ne, skafandr, nová kombinéza. Helma. Jo, teďka jsem z toho akorát vyskočil vtipně, to jsem chtěl tady ukázat. Je prosím tě nějaká možnost, ptá se Perun.cz, jestli by hra hodila mého dvojníka i proti mně, jako tvůj driver, to je OK. To jsem jako nikdy neviděl v žádném ani z předchozích dílů. A Perun se prosím tě ještě ptá, trošku obecnější dotaz, ale jako, jakou závodní hru na Xbox One bys mu doporučil, jestli třeba právě tuhletu Forzu, nebo jestli by to třeba Horizon 3? Tam záleží na tom, co od té hry očekává. Jestliže má radši okruhový závodění, tak samozřejmě motorsport. Jestliže v podstatě moderního a velmi povedeného nástupce starých dobrých Need for Speed, tak ten Horizon. Protože ten Horizon
to je opravdu jakoby čirá radost z jízdy, taková ta prostě, když si... Kdy neřešíš nějakou techniku, že jo, moc. A ostatně, že jo, za měsíc, nebo kdy vychází nové Need for Speed, tak možná si může Perun ještě třeba chvilku počkat a uvidí, jestli se nové NFS nějak... Tyjo, to máš tak strašně sexy tu... Paráda, tu co? Kombinézu. Navíc... To úplně tak sedí k tomu autu, to jo. Nemohl si to odpustit. Jinak samozřejmě si můžete zvolit i ženského avatara. Můžete jezdit jako závodnice. A můžeš dát té závodnici třeba nějaké dlouhé vlasy, které budou čouhat poza helmy? Ne. Tak to je 7 z 10, ty vole. Strašné. Člověče, dokonce i když prostě máš jako pohled z kabiny a prostě máš ty ruce na volantu a to zpětný zrcátko, tak se v něm nemůžeš třeba nalíčit. Jako, když jo, už jako nemůžeš si na to rukavice a nechtíky, jako nic. Když už jako hodláme zabrousit k těmhle debilním stereotypům, tak tohle skutečně nejde. A ještě se tu prosím tě ptá teďka, když jsme u těch jak jsem říká, řidičů, jestli jde vidět tvůj obličej, což nejde. Ne, obličej vidět není. A ještě teda malinkým odbočím, když už jsem v tomhletom menu. Jak jsem zmiňoval, ty drivataři umí být poměrně agresivní, jsou takový, že i oni se do vás jsou schopní opřít, strkají se dopředu a tak. A to všechno i přesto, že mám zapnutý omezovač agrese. A v momentě, kdy tohle to vypnu, tak je to karmagedon, tak se z toho stane jako docela slušný peklo. Tak to pak můžeš potom celou ukázat. Jasně, to potom ukážu, je to hlavně teda, co oni potom dělají, že třeba když jedeš za nima a chceš je předjet, tak oni tě aktivně prostě blokujou a tak. Je to, pak ten závod je ještě jako vokus agresivnější, kontaktnější, mě to úplně nevyhovuje. A tak je fajn, že to jde omezit, aspoň trošku nějak takhle. No. Tak. Prosím tě, chceš Bobrkolovi říct, jaké máš BMW v reálu jako? 745i, okay. E65. OK. Ptá se prosím tě Adam B, jaké jsou ve hře, nebo jestli jsou ve hře nějaké dodávky, anebo tahače? Tahače tam jsou a podíváme se na ně, já bym přemýšlím, co bych tam teďka dal za trať. Můžeme zkusit úplný mindfuck, vememe Laguna Seca, která má to slavný esíčko dolů z kopce a zkusíme tam na to dát kamiony. Co se stane? A dát agresivní drivatary. Dáme agresivní drivatary. Uvidíme esíčka. Tyhle. Tak, co je poměrně důležitý a myslím si, že v minulých dílech to nebylo až tak jakoby vynucovaný, je to, že přibyla velká spousta kategorií nebo divizí těch aut. To znamená, že vy si můžete lepším způsobem omezit, kdo se na té trati vyskytne. To znamená, momentálně tam skutečně dáme jenom ty závodní traky od Mercedesu. A s tím je spojený i to, že tyhle ty kategorie mají nastavený určitý jakoby výkonový limit. To znamená, že je tady položka homologace, což s tebou nemá nic společného, ale je to v podstatě o tom, že se ti to auto automaticky přizpůsobí, oni ti ho automaticky jako otuní, nebo opačným způsobem detuní. Vytunit a detunit, odtunit. Očešou ho tak, aby bylo na stejný výkonový úrovni jako ty ostatní vozy. Jo. Což má za následek to, že potom jsou ty jednotlivý auta daleko víc vyrovnaný a víc záleží na tom, jaký máte skill, než na to, kolik turbodmychadel máte pod kapotou. Prosím tě, Funza, bych chtěl po tobě seřadit následující hry od největšího simulátoru po ten nejmenší. A napsal Project Cars 2, GT Sport a tahle ta Forza. Takže jenom... Hele, takhle, Project Cars je určitě víc simulátor. Je to víc jakoby nekompromisní. Z těchto tří her jako největší. GT Sport a Forza. A Project Cars je na prvním místě. Jo. A co se týče Forzy a GT Sport, já jsem ještě GT Sport pořádně nehrál, ale je to plus minus ta samá kategorie jako Forza s tím, že já se těším, až si teďka ten sport zahraju, ale nečekám, že by to bylo nějak jako přehnaně simulační. Takže to není ten typ hry, který prostě ti jakoukoliv chybu omlátí o hlavu a nechá tě prostě potlučenýho někde v pangejtu u cesty. A jedna zajímavá věc, kterou jsem nezmínil, je to, že ti vývojáři, jak se snaží tu hru udělat víc dynamickou,
tak do té hry přidali v podstatě to, že se ty auta daleko víc jakoby klepou, že třeba, já nevím, zpětný zrcátko vibruje a tak dále a tak dále. To znamená, že ty auta už nejsou takový kusy betonu na trati. A to nebylo v šestém díle, tyhle ty jako detaily? Ne, depak. Tady vyloženě je to, že jako rachotí plasty na palubní desce, chvějou se zpětní zrcátka, pak je tam nějaký auto, který má vepředu na čumáku nějakou ploutvičku, já už nevím, co to je. A samozřejmě formule, že jo, ty to mají, a takže vidíš, jak se to prostě všechno klepe v těch vysokých rychlostech. To je příjemný detail, že jo? Je to velmi, velmi příjemný detail. A můžeš si ty auta, ty interiéry nějak vyladit, že bys tam dal nějakou jako figurku na to, nějaký poplet? To ne. A to je v čem to je? To je v Horizonu nebo to je v něčem úplně jiném? Hele, to je myslím v něčem jiném. Jo, to si teda s něčím platí. Já si teda nepamatuju. Jo, v pohodě. Ale jako to zní hodně příjemně, no. Potom, prosím tě, S-Gwagon, nebo SG-Wagon se ptá, jestli je tu i dynamické počasí, což mi říkal, že je. Jo, vidíš, ty. No, ty jo, teďka nevím, co se tady vůbec stalo. V pohodě, jeď dopředu. Jedu vpřed. A máš něco poškozené už. Jo, koukám, ale to nějak přežijem. Nevím, co tady vytvořilo tuhle situaci. A takhle, co já mám trošičku za problém s touhle s tou Forzou, ale je to subjektivní problém, je to, že tím, jak se ta Forza snaží být jako dynamická, plná obměn a prostě neustále vám jako ládovat nějaký nový typy závodů, tak se vám hrozně často bude stávat, že si zazávodíte v kamionech a najednou vám Forza řekne tak a teďka je závod ve formulích. A v ten moment, kdy přesednete do úplně jako diametrálně odlišného typu vozidla, tak ten další závod je úplně tragický, protože i když ten okruh znáš, tak to auto se chová úplně jinak. A v tomhletom jako si zase říkám, OK, super, máte 700 aut, ale jestliže někdo vyloženě fandí simulátorům, tak počítám, že má jeden nebo prostě nějaký pár oblíbených aut, který se snaží prostě se maximálně naučit, aby mu maximálně přešli do krve a s pomocí těch aut neustále zlepšuje svoje časy, což jakoby Forza ti v tom nebrání, ty to můžeš takhle dělat, ale pokud hraješ ten singleplayerový, tak chvilku Ford Mustang, potom skok a jedeš v nějakém supersportu, potom zase skok, jedeš ve staré nákupní tašce. Tohle si přiznám, že mě osobně by asi vadilo, protože já jsem ten typ hráče, co v závodních hrách si rád jako najde ten svůj chlívek a v rámci toho chlívku jako rotuju ty auta, která si jsou trošku podobná a jako jedu. Mm-hmm. A kdyby se mi to najednou střídalo prostě pod rukama, tyjo, to je spoiler. Spoiler alert. Spoiler alert, jo. Spoiler jak svině. Prosím tě, jo. Potřebuji mít přítlak. Tě. Dynamické počasí jsme řekli, že tu je, ale druhá část ještě té otázky byla, jestli je tu dynamická změna času, a tam myslím, že není. Že? Je, ale nemůžeš ji kombinovat s dynamickou změnou počasí. A má to nějaký jako racionální důvod? Jo, a ještě to rozvedu. Já samozřejmě ukážu v dalším okruhu tu změnu toho počasí. Protože dynamické počasí, nebo teda to, co vývojáři označují jako dynamické počasí, je feature vyhrazená jenom pro vybrané okruhy. To znamená, že oni tam nějakým způsobem prostě jakoby museli naskriptovat to, kde se vytvářejí louže a tak dále a tak dále. A ve výsledku to často vypadá tak, že máš, nevím, závod na tři kola, v prvním kole je sucho, ve druhém kole začne pršet, přestane a ve třetím kole se odpařuje voda ze silnice, takže je všude mlha. Jo, takže dynamický počasí brát z rezervou. Je to určitě super věc, protože to tomu závodu přidá určitý element nějaký jakoby náhody, kdy se opravdu může průběh toho závodu docela zásadně změnit. A to v tom smyslu, že zvlášť na vyšší obtížnosti je ta umělá inteligence trošku taková ličtější. To znamená, že i udělá nějakou chybu ve stylu, jel jsem závod, ježiš, co, teďka už nevím, co to bylo za okruh, ale byla tam jedna taková velmi zrádná zatáčka, kde já jsem se poměrně dlouho učil, jaký projet, abych nedostal smyk. A
přesně se mi stávalo, že jsem v té zatáčce viděl ostatní auta, které vylítnou z trati, dostanou hodiny a skončí někde v bariérách. A to je potom to, co ti třeba udělá velikou radost i v tom singleplayerovém šampionátu, protože přesně tam jede ten člověk, který ho díky tomu, že vidíš jméno, tak ho nenávidíš, protože zajel několik závodů před tebou a teď ho vidíš, jak se tam rozsekal. A to je jako úplně skvělý pocit. To věřím. Takže. A jako stává se ti často, že vydáš ta stejná jména, nebo je to tak strašně random, že... Ale teď už ne, ale když jsem to hrál před vydáním, tak jsem tam viděl jména herních novinářů. Hodně často. Viděl jsem tam Miloše Bohoníka. Takže Jax tam někde to napravil. Tak. Okay. Ono to samozřejmě přenáší Drive Atari i ze šestý Forzy. A bere to jako v potaz nějakou geolokaci nebo tvé přátelé? Nějak víc? Jakože vidíš Miloše a nevidíš tam třeba... Snaží se to víc vybírat lidi z tvých přátel. Ale když jako nejsou nějak zrovna k dispozici, nebo nejsou aktuální data, nebo já nevím podle čeho to vybírá, ale stane se potom, že jedou závod vyloženě úplně cizí niky. Jo. Michal Zeman, je tam RUF nebo Porsche? Je tam Porsche a to je dost důležitá věc, nejsem si jistý, jestli jsem ji zmínil v recenzi. Jde o to, že se konečně uvolnila plná licence na automobily od Porsche. To měl EA hodně let samo pro sebe. Mám teda dojem, že už se to teda, Porsche se snad objevilo jako DLCčko v nějakých z předchozích Forza, ale tady už je to v základní výbavě a v podstatě každá Forza měla nějaký jakoby maskot car, nebo jak to nazvat. Tady je to Porsche. Ale zase jsem někde četl, že tu chybí Toyota. Což je docela průsem, že tam má spoustu aut. Že najednou, jakože dřív byla ve Forza. Ano, samozřejmě. A teďka tady buď má jenom nějaké 2-3 auta, nebo tady není prej vůbec. Jakože přibyl Porsche, ale Toyota šla z kola ven. Já se na to podívám. A to nevím, jestli třeba bude v GT Sport, nebo jestli Toyota si prostě řekla, že na hry kašle, nebo kouknu na to. Můžem kouknout, no. Ale to mě právě docela překvapilo, protože Toyota má hromadu aut, že jo, legendárních, které si zvyklí vídat právě v takovýhle jako polosimulačních hrách, takže... A RUF tady teda není? Nebo RUF, nebo RAF, nebo Podívám se, jak říkám, těch aut je tady strašně moc a... Pamatovat si, jako, co všechno tam je a zajezdit si se všema je v podstatě nemožný. Tady, jak říkám, ta nabídka je to trošičku dvousečný meč, protože na jednu stranu tam můžeš najít spoustu oblíbených aut, ale taky musíš zajezdit v autech, které ti nic neříkají v podstatě. Jo. Což by mě trošku vadilo, protože já bych si rád jezdil v těch mých oblíbených, která znám, ale tak jako... Na druhou stranu tě ta hra přinutí vyzkoušet něco nového, což může být pozitivum pro někoho, ale pro někoho ne. A já už tohle to nebudu dál trápit, se tam ukážeme něco jiného, ať je to variabilnější. Ukážeme teda něco v... Můžeš se podívat na ty auta, jestli to je ta Toyota a ukázat nějaké ty Porscháky. A u těch tratí, když jsme prosím tě, tak Michal Mič Santner se ptá, jestli je tu trať Stop Gearu. Je. A jestli můžeme ukázat. Určitě. A já jen přemýšlím, co bych tam teďka, na čem bych tak mohl ukázat toho počasí, že bychom dali Silverstone. Když jsme prosím tě ještě u těch reálných aut, tak Jakub Randfl se ptá, proč výrobcům aut vadí destrukce, jako ve hrách, jejich aut. Jde o ty deformační zóny a v podstatě to, jakým způsobem oni se samozřejmě všichni výrobci se snaží vás přesvědčit o tom, že jejich auto je to nejbezpečnější. A v momentě, kdy vy máte nějakou počítačovou hru, kde se Ačkový sloupek při nárazu zdeformuje takhle a ve skutečnosti je to jinak, tak potom v tomhle tom je pravděpodobně nějaký problém. A ten model destrukce tady v téhleté jako konkrétní hře hodnotíš, jakože je to... odpovídá víceméně realitě, nebo ti to přijde pořád nějaké fejkované hodně? Je to relativně OK, kolo vám tady neupadne. Ne jo. Ne. A třeba sklo se vysklí, když někam napadeš. Popraská. Ale úplně nevyletí. Myslím, že to se mi ještě nepovedlo. A já zkusím Silverstone. Chtěli jsme, co tam dáme za auta. Zkusím vybrat. Nebo takhle, já to dám otevřený. Edy. Dáme to v dešti a podíváme se, co bychom si mohli teda vybrat za auto. Jo, nějaký malý loading.
Tak, mimo jiné tady jsou teda vidět ty auta z toho Fast and Furious DLC paličku. A Hunigeny, to je to auto, ve kterém jezdil Vin Diesel na konci, potom zamrzlým jezeře někde na Sibiři. V tom Rusku. A.k.a. na Islandu. Jo, jo. Ale nějak se to nechce loadovat. Ono se to možná teprve stahuje ze serveru? Jo, to vypadá jako, už nevím, jo, vlastně 68 Dodge, jo. Tak, a ono to po nás chce, aby jsme si koupili DLCčko, ačkoliv na tom máme ho doma ho vlastním, takže nevím. A ukážeš ještě nějaký další Fast and Furious? Když tady budeme čekat vždycky 5 minut na to. A to jsou jenom ty čtyři tady? Tohle je to auto, se kterým jo, na Kubě. Jak jel pozadu, ano. Hořelo to. A tam mělo to z Pepsi-Coli, ale tak, to bylo strašně realistické. Tady se ho nemůžeš asi zapalit na zpátečku, co? Ne, to pak. Tak se špatně to. A zcela jako off topic, před pár dnama jsme s Gabinou dali najednou Fast and Furious 5, 6 a 7. Jako za sebou. To jsou dobré díly zrovna, že? A člověče... Když za sebou jsem to neskoušel, jako takhle. Takový binge watch. Hele, Toyota tady je. A dobrý, ale... nebo... No, jako... A jestli je, to, je to vymazávání mozku, teda. Jako měl jsi k tomu dát tematicky nějakých třeba 5 prostě korun a... No, ano, to přesně tak. No a je to teda pravda, Toyoty jsou tady silně omezený. To jsou všechny Toyoty, co jsou ve hře, nebo jenom ty, co máš odemčené? Ne, to jsou všechny, co jsou ve hře. A to je kolik teda, ty jo? Nějakých jako 10? No, možná i méně, 3, 4, 5, 6. 6 kousků a hlavně takový ty jako speciály. Tak to je špatné. Hlavně, že je tady RJ Anderson. To je co? To je tohle. Jo, to neznám. Tak, a co se týče těch Porscháků... Je tam favorit, prosím tě? Ptá se Psychta 69 000. Favorit? Nebo něco cokoliv českého, nebo nějaká Lada, nebo Žigul, nic takového. Není tam ani Zastava, není tam ani... Ani Plachťák, nebo jak jsi to říkal. Velorex tam není, není tam ani... jak se jmenovala, tak... Olcit. Ani Olcit tam není. Škoda. Což je trochu divné, protože ve spoustě jako třeba VRC her, že jo, jsou škodovky, samozřejmě jsou, pre-rally, jsou, ale že nejsou tady. Ale tady ne. Tady jsou ty Porscháky, že jo? Tady jsou ty krásný Porscháky, hlavně Cayenne teda, jako to je prostě, když se řekne závodní Porsche, tak jedině Cayenne. Tohle vypadá jako závodní Porsche. Přesně tak. Plus samozřejmě jsou tady všechny ty staré modely, které od sebe nerozpoznáte. Protože všechny vypadají takhle. 911 ve 150 verzích. Tak. Ještě teda, jestli můžeme ukázat auta, prosím tě, tak je tu od Peruna dotaz na Lexi. Lexus. Jo, jasně. Jako kolik jich tam je. A... Tak. Hele, jo, tady, jo, moment, já jsem špatně. Kus vedle. Jo, on tady není Lexus, protože tu není Toyota. Jo, Lexus spadá pod Toyotu. No jo. Nebo naopak, já nevím. Takže Lexus není. Vůbec. A byl dřív, nevíš? Byl, samozřejmě, byl. I v Horizonu? Mhm. A v šestce, jo? Jo. Tak Toyota, tyjo, na to sere nějak. Co se to s nima děje? A tak aspoň máme Porscháky. A je to já, Goš. Prosím tě, Maroš Goč se ptá, kdo určuje statistiky aut? Speed, handling a tak dále. Hele, tohle to vychází jako z léty budované databáze těch aut. Kterou asi dodali vývářům, jako výrobci aut, ne? Předpokládám, že jo. V podstatě už nějaká Forza 4 měla asi 400 nebo 500 aut. A od té doby mám dojem, že se ty statistiky příliš nezměnily. To teďka tady všichni píšou, že chtějí vidět tohle auto, tohle. Ne. Jako na přání nebudeme zas tak hrát. Jdu do závodu. A... Já se tě přesto zeptám, ale nemusíme to hledat a ukazovat všechno. Jaguar XJS ptá se koncionátor, jestli víš z hlavy. Teďka tam myslím byl. Jo? Aha, já jsem nakoukal, OK. Počkej, já se podívám. Buď to bylo XJS nebo XJR. Jo, aha, tak pardon, to byl F-Type. Jo. A Volkswagen? Něco od nich? A to už je fakt poslední, protože jinak tady... Ne, v pohodě. Projíždět seznam aut. Ale jo, Volkswagen tady je. Jo. A jsou tady golfíky. Touareg. Další golfíky. Starý široko. Jako, hele, sorry, ale Passat na hlínách v automatu, tyhle, v dieslu. Ta jako není. Tak, jdeme závodit. Okay.
Nevím, jestli se už chceme pouštět do nějaké debaty o obchodní model, DLC a podobně, máme to na to nějaké dotazy. Ještě můžeš, prosím tě, ve stručnosti, Bobrkola se ptá, co říkáš celkově na DLC, jestli to stojí za to. A hlavně Hot Wheels vypadá zajímavě. Návrat do Stunts GP. Já mám takovým, že Hot Wheels bylo jenom pro Horizon. To je pro Horizon. A to jsi hrál? Myslím, že jenom nějaký demo nebo nějakou ukázku krátkou a nějak mě to jako nezaujalo, protože on je to trošku ve stylu Trackmanie. Jo. A co se týče Trackmanie, tak tam mě až tak moc nebaví, ale co je super do Horizonu, je ten zimní přídavek. To je funglinová mapa, která se odehrává na sněhu a je to docela prča. Tak, ještě nám běží loading. Já tady ještě můžu ukázat jednu věc, která už se objevila v předchozím dílu. Vnímám to tak nějak jako ambivalentně. Jsou to tyhle ty bonusové kartičky, které si můžete naházet do třech slotů pro každý závod. A tyhle ty kartičky vám buď to tu hru nějakým způsobem stíží, anebo prostě přidají nějakou další výzvu výměnou za to, že dostanete třeba 30% kreditů navíc. Takže jo, další tam třeba je, když pojedete s vypnutým ABSkem, tak máte o 50% kreditů navíc. Nebo když projedete ukázkovým způsobem 4 zatáčky, tak dostanete více zkušeností a tak dále. Já to nějak zásadně nepoužívám, ale je to takový příjemný ozvláštnění, který vás možná jako lehce postrčí k tomu, abyste si třeba ty asistenty postupně vypli. Jo, že to je takový, jezdíš prostě jako nováček se zapnutýma asistentama a máš tam to lákadlo v podobě toho, že jako a když vypnu tenhle asistent, tak mám víc peněz, tak jo, a jdeš to zkusit. Jo. A ty kartičky získáváš jak? Z těch loot crate. A viděl jsem dobře, že tam byla i kartička pro noční jízdu, jo, jakože ty si nemůžeš buď vůbec nebo na nějakých tratích vybrat jízdu v noci. Ne, tu si můžeš dobrovolně vybrat, ale... Tak co to bylo? To bylo v podstatě to, že ty si můžeš tu kartičku vybrat, oni jsou losovaný náhodně a třeba seš jeden z těch hráčů, který nechtějí jezdit v té tmě, ale na... do prčic, tyjo, kecám a bourám. A tady tohle to tě v podstatě motivuje k tomu, aby si tam ten noční režim zapnul. Jo, protože pak z toho máš ty bonusy, že jo? Jo. Tak, já teďka jsem úplně zapomněl, co jsem zapnul za trať, já už nevím. Když už je tam Top Gear, ptá se Michal Zeman, je tam i Grand Tour? Ne, není. S Grand Tourem tam překvapivě jako není žádná spolupráce, není tam ani slyšet Clarkson, May a Hammond. Jsi možná vylučuje, že když je tady Top Gear, tak tam no, musí jasný. Být ti stejní borci, co jsou. Nevím, jak mají hozený teďka ty... tu vzájemnou nevraživost a používání licencí. Ale jo, mimochodem jednu ještě takovou poznámku tady mám a to je fakt jako takový rejpnutí, možná úplně zbytečný, ale asi bych to zmínit měl. Přijde mi, že brzdový světla těch aut před tebou jsou hrozně málo vidět. Což si myslím, že je třeba důležitý pro lidi, kteří využívají těch vozů, které jedou před nima, aby viděli, kdy brzdějí. Je to vizuální nápověda. A skutečně jako ty světla těch aut před tebou jsou velmi, velmi slabý. Takže je to takový trošku zvláštní, občas by to docela pomohlo. To je pravda, to je taková věc, že jako podle které se můžeš řídit a když ji nevidíš, tak o to je to možná trošičku těžší. Jinak teďka máme teda zapnutý to dynamický počasí, takže... Takže sám to dynamicky změní fakt. Možná. Prosím tě, už se nám tady množí dotazy na ty mikrotransakce, lootboxy a takové věci, jestli se do toho chceš pustit, ptá se na to Bobrkola, SG Wagon a další. Ještě teda jako Bobrkola to můžeme trochu předuvést, tohleto téma, co říkáš na agresivní politiku nákupu DLC u třetího Horizonu, ještě než se dostaneme k tomuhle tomu. Hele, takhle, já Jako jeho konkrétně ještě dodám, že strašně štve, píše, že má prostě po každém závodu videoreklamu na zimu Angličáky a nejde to prý přeskočit, nebo co? Jo, to tam prostě, člověče, já jsem se nevšiml toho, že by to bylo po každém závodu. Já jsem to teda
prčic. Ale jako ta dory závoda, musíš se kouknout nějakou já reklamu. Já vím, že tam ta reklama byla, že oni prostě videm avizovali to, že prostě přichází DLCčko to a to. Ale že by to bylo před každým závodem, to já už jsem teda Horizon dlouho nehrál, jo, takže jako nechci kecat. No ale i tak jako, jestli to nejde přeskočit, tak to by mě teda docela prudilo. No ale, whatever. No, co se týče mikrotransakcí, já, tak já jsem se jich tady zatím nevšiml. Oni tady myslím ještě nejsou. Zatím nejsou a to je něco, co já jsem se dozvěděl až jako zpětně, že tam ty mikrotransakce, protože já, nebo takhle, já jsem si o nich čet, jakože to tam vývojáři chtějí zavést, pak jsem dostal verzi na recenzi, koukám na to, říkám si, nejsou tam, tak asi se to změnilo, ale už jsem k tomu nedohledal žádný jako další relevantní informace, že by se to nějak jako upřesnilo. A teprve to potom začalo prosakovat až blíže k vydání. A to sice, že si lidi teda za reální prachy můžou ty kredity in-game nakoupit. Mm-hmm. Můj postoj k tomu je takový, že jako pokud to lidi pokládají za dobrý nápad utrácet prachy za virtuální předměty, tak ať to s pánem bohem dělají. Jako, já si tu hru byl schopný vychutnat i bez toho, aniž bych do ní nějaký peníze narval. Tak teď ještě moc nemůžeš, no? když to tam není. Ne, nepřipadám si, že by mě ta hra jako nějakým způsobem omezovala a říkala, hele, ty jsi neplatící, takže tady na tohle si počkej, tohle to nedostaneš. Hmm. Fajn, tak nějaký auta jsou tam čistě jenom jako DLCčka, ale prčíc. Nějaké těžké, ale tohle mi přijde. No, ne, protože já se na to nesoustředím, že jo, a hlavně mám starýho Jaguara, který má náhon na zadek a je takový trošičku přeboostovaný, takže má tendenci víc ujíždět. Já jsem právě koukal na to odůvodnění vývářů, co se týče těch mikrotransakcí a oni říkali, že si chtějí počkat chvilku, až si ta herní ekonomika trochu sedne, až se to jako vybalancuje nějak a pak je tam přidají. Já začíná pršet. Jo, až se to prostě vybalancuje a pak je tam teda hodí, že si budeš moct za reálné peníze kupovat nějaké tokeny a za ty pak můžeš kupovat něco v té hře. Tak to pak teda uvidíme, jak moc to rozbije nebo nerozbije nějaký balanc, progrese nebo něco takového. To zatím asi nejde posoudit. Ale je zajímavé, že tam není na launch. Což není ale by the way jako jediná věc, že jo, která tam není na launch, protože, a to jsem zapomněl, jak jsem to jmenuje, napsal jsem si to, na launch tam ještě chybí takový ten Forzaton. Ano, ten tam není, Forzatony tam nejsou, což jsou v podstatě nějaký jakoby speciální komunitní eventy, které tam teda přibydou až postupem času. Opět, je to něco, co vnímám já jako bonus, jo. Prostě beru to tak, že z jakého důvodu lidi kupují Forzu. Kvůli tomu obrovskému výběru aut, počtu tratí a kvůli povedenému multiplayeru, který je tady opět, ale nějak zásadně se od těch předchozích nezměnil. Takže jako není to prostě něco, co by bylo potřeba nějak speciálně vypíchnout. Takže prostě platí to, co jsem psal, že ta sedmička, pokud máte v šestce nahráno strašně moc hodin, tak ta sedmička pro vás bude působit spíš jako hodně velký update. A prostě FIFA style. FIFA style. A takhle, teďka si myslím, že ještě to jako vývojářům může v klidu projít, protože jak jsem říkal na začátku, myslím si, že hlavní gro tady téhletý hry je to, že je to launchový titul na One X. Což jsem zvědavý, jako kolik lidí to takhle bude vnímat, protože není to úplně v úzovkách nová konzole, že jo, je to nějaký jako PS4 Pro, prostě ten jako poloviční prostě pokrok nějakým jako mírným výkonem jako tímhle tím směrem, i když teda samozřejmě Xbox One X bude výkonnější asi výrazně, ale budíš. Ale prší, no. No, jasně. A by the way přijde mi, co si pamatuju z videí, že déšť v Drive Clubu vypadá možná trošku líp. Vypadá líp. Ten vypadal luxusně. Jako. Upřímně řečeno, přijde mi, že možná líp vypadá i déšť v Horizonu, protože tam jsou líp znázorněny ty kapky na tom čelním skle a to, jak s nima ty stěhače pracujou v uvozovkách, nebo jak je teda odhrnujou na stranu a tak. Takže, ježišmarja, se nesoustředím. Tak. Pohodě. Hele, a když jsme ještě u těch mikrotransakcí a tak dále, zaznamenal si, protože ty tu máš koupený, takový ten VIP pass nebo VIP členství, zaznamenal si, co se kolem toho strhlo a mělo to nějaký
jak to mám říct, jako praktický dopad na tvůj zážitek s tou hrou, protože oni, že oznámili, nebo oznámili, začali prodávat VIP pass, VIP členství, které se dost lišilo, jestli jsem to dobře pochopil, o těch předchozích dílů, že bylo jenom jednorázové na několik závodů a ne na furt. Jasně. A pak se za to omlouvali výváři, upravovali popisek na storu a pak dávali hráčům jako omluvy nějaké odměny a úplně to předělávali nějak. Jo, ale tohle to proběhlo už v době, kdy já jsem měl tu recenzi napsanou, mám takový dojem. Takže tohle to mi do toho nějakým způsobem nezasáhlo. Já jsem v podstatě ani nějaký ty VIP karty nějakým zásadním způsobem nepoužíval. A jako je to prostě bizár, co se s tím stalo. Naštěstí vývojáři si uvědomili teda, že je potřeba tu situaci nějakým způsobem uhasit, a tak hasili a nějak se to teda a jako, nějak to uhasili. Nějak se to asi podařilo. Mě právě přijde docela zajímavé, jak tady jako zase jako dráždí hra bosou nohou, protože už v pátém díle, že byly nějaké dost kontroverzní mikrotransakce, na které si hráči dost jako stěžovali, a teďka zase tady máš ty lootboxy. Prosím tě, jak to s nimi? Lootboxy jsou tady a neobsahují jenom kosmetické věci. Tak ukážu, jak vypadají lootboxy. Jsou tam vlastně i auta nějaká, že jo? Tak. A jestli jsem se dobře dočetl, už nevím kde, tak některá auta si nemůžeš získat nějak jinak než skrz lootboxy? Tak, ale ty se dají normálně nakupovat za ty kredity. Co se týče té herní ekonomiky, tak ta je tady v tomhletom dílu opravdu zvláštní, a tím nemyslím špatná ani dobrá, je to prostě jako zajímavý pokus udělat něco jiného. A celý se to vrací zpátky k tomu, že je tam obrovský počet aut. Jo, máš tam 700 aut a oni tě svým způsobem jako nutí, oni tě ani na začátku nedají všechny odemčený, ale ty se musíš nakupováním aut propracovat od základních aut k těm více vzácným, víc exotickým. A existuje několik způsobů, jak ty auta získat. Buď to tím, že závodíš speciální závody, takže potom prostě, když na Top Gear trati jezdíš v limuzíně, tak potom tu limuzínu dostaneš. Další možnost je závodit, sbírat zkušenosti, levelovat, a na každém levelu dostaneš nějaký nový auto. Můžeš si je kupovat klasicky za kredity, nebo si za kredity můžeš koupit lootbox. Ten otevřít. Jakož to animaci? A dostaneš sadu kartiček. Tady tyhle ty jsou teda modifikace. Ale takže jestli to chápu dobře, tak můžeš dostat třeba not even close v nějaké jiné prostě jako vzácnostní rovině. Jako místo rare, třeba legendary nebo něco? Tady to, ano, ty kartičky jsou odstupňované, nahoře vidíš, jak jsou vzácní. A tahle je super rare, to znamená, že pokud si tam aktivuješ tuhle tu kartičku, tak budeš mít vypnutou ideální linii na té trati a musíš jedno kolo zůstat na trati, nesmíš vyjet na trávu. Jo. Pokud tyhle ty podmínky splníš, tak potom budeš mít o 80% kreditů navíc a přibude ti 2000 zkušeností. Ale tu kartičku použiju asi jenom třikrát, teda, že? Tak, přesně tak. A to je takhle, jsou úplně všechny kartičky, že jsou jenom na určitý počet použití, nebo jsou tu nějaké, které máš, můžeš aktivovat kdykoliv a kolikrát? Myslím si, že perma tam není žádná, jediná, co tam je ta VIP, když si koupíš ten VIP pass. Jo. Takže jsou tady tyhle ty karty, tady jsou tyhle ty bedny, tahle je teda na modifikace, pak je tady mixovaná, takže zkusíme koupit tady třeba tu za 100 000 a uvidíme, co v ní je. A kolik jsi nakoupil tak z odoka lootboxů za tu dobu, co jsi to recenzoval nebo hrál v Výšlavy? Asi 4. 4? No, jako já jsem neměl v sebe menší důvod je kupovat. To jsem se chtěl právě zeptat, no, jestli tě ta hra nějak jako přímo nebo nepřímo nutí, nebo posouvá nějak k tomuhle, nebo je to tam fakt úplně prostě skoro, nechci říkat zbytečně, ale... Tak, tady třeba jsme teda dostali... Sestřičku jsme dostali. Tak, dostali jsme sestřičku a dostali jsme novýho Medioura, takže ho klidně můžeme vyzkoušet. A dáme tam klidně tu trať z Top Gearu, to znamená... Jo, to chtěl někdo vidět. Klidně ji tam předvedem. Hele, dokonce tady máme déšť, tak vyzkoušíme déšť, co se stane. A tady by to teda chtělo... Já když dám
libovolní auta pro tu trať, tak se klidně může stát, že kromě toho mího tam jakoby budou výkonově stejný, ale nebo jakoby v uvozovkách parametrově stejný, ale pokud tam proti mě nasadí třeba jakoby něco ve stylu v takový tý malý formule, jako je Ariel Atom, taková ta prostě malá rakev se čtyřma kolama, která váží 800 kilo, tak sice ona jako bude plus minus odpovídat jako výkonem motoru a tak dále, jenomže zatáčky bude projíždět úplně jinak. Jo. Takže já bych si měl teda správně najít, že když si tadyhle vezmem, tohle je myslím ten nový Mercedes, to je on, tak správně bych měl nastavit jakoby třídu těch vozů, aby mi to tam dávalo prostě něco podobného jo, mezi soupeře. Jasne. Zkusíme se podívat, co teda momentálně je na trati. Prosím tě, jestli jsem to správně pochopil, ten dotaz od Jakuba Ranftla, tak zkoušeli jsme někdy vliv alkoholu na náš výkon v závodních PC hrách? V čem? V závodech, prostě jsi hrál ožralý někdy závodní hru. Ožralý závodní hru? Jestli to dobře chápu, tak asi takhle zní ten dotaz. Ne, ožralý jsem jako asi snad nic nehrál. Tyjo. Fakt jo? Ne. OK. A já kdysi něco jo, ale už se to popravdě nepamatuju, to už bylo dávno. A asi mi to moc nešlo, logicky. Že ve hře nejsou zatím žádné mikrotransakce, jsme už řešili, ptá se SG Wagon. A zase taková trošičku obecnější otázka, prosím tě, od DUFF Daniel Hell. Tak ten se ptá, jestli upřednostňuješ spíš arkádové závody nebo spíš simulátory. Já jsem tam dal open, tyjo. Co je open? No, že tam jako může jít v podstatě cokoliv, jakýkoliv auto. To nevadí. Hele, spíš asi arkády, ale... Je to podle nálady, nemám rád, nebo ne, nemám rád, ale nehraju prostě věci typu Air Factor, iRacing, Life for Speed a tyhle ty záležitosti, protože to je... víc stresu než jakoby zábavy. Já nemám takový to nutkání jako si dokazovat, že ty vole, všechny asistenty vypnutý a prostě ty vole, doma si postavím ty vole repliku auta a podobně jenom. Jo, a pak se budu 100 hodin nervovat za volantem virtuálního auta jenom abych jako tu trať. A pak to za měsíc projedeš za těch X vteřina. Jo. A jo, můžeš ho rozmotovat celý kokpit. Já obecně prostě s tím časem, který má zaměstnaný člověk a ten čas mu zbývá na nějaký hraní her, tak ještě abych se u těch her nervoval, tyjo, mně stačí Dark Souls. OK. Já tam nějak jako podobně jako ty, no. Což tady můžu rovnou na to trošku navázat, ptá se Bobrkola, ptá se mě, jakou já mám nejoblíbenější závodní hru a jestli mám taky radši simulátory nebo arkády a prej jsem někde hypoval nějakou Formuli 1, to si teda upřímně nepamatuju. Možná jsem se o ní někdy zmiňoval, ale protože jsem nějakou hrál nedávno, ale že bych to hypoval, to ne. A já se pořád vracím asi, nebo jako ne, že bych to hrál furt dokola, ale co si tak vzpomínám, tak mě nejvíc bavila Need for Speed 3, ta původní Hot Pursuit. No jasně. Ta byla tehdy úplně Což by bylo úplně boží, kdyby přidali do nového Horizonu. Kdyby byl Forza Horizon s policajtama. To si myslím, že by bylo jako hodně. To bylo zajímavé. To už by si hodně konkurovalo s Need for Speed, že jo? A oni na to mají, oni mají výborný jízdní model, špičkovou grafiku a nezdržují se prostě hovadinama typu musíme do toho dát příběh, postavit. No tyhle ty příběhy, trailery na to nové Need for Speed, jako já se relativně těším spíš na ten jízdní model arkádový a na to, že to bude prostě jako nevážná hovadina v tom dobrém slova smyslu, ale ten cringe tam je jako... The cringe is strong with this one. Jo. Fakt jako příšerné. Teda. Ale tak jako jak jsme dělali, ten kultovní Razor Callahan, nebo tam ta postava jedna z toho FMV z Need for Speedu nějakých, to bylo strašné. Já už si nepamatuju. No. Prostě Need for Speed si užil svoje z FMV. A pak zkoušel, že ho takový ten polosimulační Shift, myslím, jo, že jo. Jo, jasně, a Pro Street. A to vyšly dva, myslím, že tyhle ty díly, a pak se na to vykašlali a teďka vyjde ten, jak se to jmenuje, Payback. Na to jsem zvědavý. A jinak taky teda spíš jako Honza mám radši možná něco, co se blíží spíš arkádě než nějaké hardcore simulace. Prosím tě, Michal Zeman to má výborný dotaz.
ty jste hrál osmičku, to jako říkám já, a on se ptá, jestli ti v té hře něco vyloženě chybí, nějaké auto, tráč, šampionát, ne, jako nebo něco takového, anebo jestli je tam toho prostě až tak moc, že ti to ubíjí, to množství obsahu. No, je to spíš to, že to množství obsahu jakoby, no ne úplně ubíjí, je určitě super, když ta hra toho může nabídnout hodně, ale ten hlavní důvod je ten, že já tam vidím hrozně málo novinek. Jo, že je to prostě o tom, že oni už teďka mají velmi... proč zase kecám, ty vole, neřídím! A takhle to přesně dopadá i v reálu, když jako někoho někam vezu a on má tendenci si se mnou povídat. Myslím, že jsem s tebou jel v autě jednou nebo dvakrát a že jsme si povídali a že jsme se nevysekali. Že to jako, já jsem to jako v reálu si lepší řidič než virtuálně. Já jsem to totiž přetočil. Jo. Takže ta osmička je tam kvůli tomu, že prostě málo inovací. Jako pokud máte šestku, tak nemáte moc důvod kupovat tu sedmičku. Jo? Ano, pokud vám jde tady o dynamický počasí, tak super. Ale asi to není nějaká úplně top feature, že jo? Ne. Jako, je to hezký to tam mít, ale není to nic, co by jako ospravedlnilo tu vysokou cenu té hry. A jako, kdybych teda ten dotaz vrátil trošku k tomu, co se přesně ptal Michal Zeman, myslím, nebo kdo to byl, tak jako nic ti tu vyloženě nechybí? Nějaká prostě fakt prostě díra v obsahu nebo v něčem, v nějakém zpracování, co by tu jako bylo do očí, že tu není? Ale no, tak demoliční, kdyby tam bylo, ale to tam nikdy nebylo. To není jakoby podstata té hry. Mě jako teďka vyloženě nenapadá. Jako byla by hezká samozřejmě, kdyby zkombinovat. Jo, jasně, to, co tam chybí, je třeba sníh. Je tam trať v Bernských Alpách. Ale zrovna nesněží, jo? A nesněží, jo. Ty si můžeš sice jako zvolit počasí na těch vybraných tratích, ale zrovna tady, kde by jako mohli ještě ukázat nějaký sněhový vločky, což je třeba v tom Drive Clubu, tak... A třeba nějaká jako písečná bouře nebo nějaké jako zajímavější jako povětrnostní podmínky? Nebo jenom déšť prostě a mlha? Déšť a mlha tam jsou. Jo, takže nic jako... To je docela škoda, že to není sníh, protože ten v Gran Turismech bývá docela... Pravidelně ne? Nebo ne? Prostě nejsem úplně jistý. Teď teda nechci kecat, ale v některých určitě bývá. A v Horizonu byl sníh? Tam v Austrálii asi moc? No v tom DLCčku sněžný. Jo. A tam je jako moc hezký. To byl nějaký Blizzard něco pak, že jo? Proto se to pamatuju. No, jasně. Tak, každopádně tady vidíte, že jsem za volantem auta, ve kterém jsem nikdy předtím neseděl. Takže... Co to je? Je to ten Mercedes AMG 55 a náhon na zadek nějakých možná 500 koní nebo kolik, takže to auto je dost rozevlátý a mám takový dojem, že tady mám vypnutý prakticky všechny asistence. Jo, tím aspoň odpovíjáme. Mám zapnutý ABS a je to, bavíme se o tom, že tamhle hra je simulátor, což znamená, nebo prostě takový ten mainstreamový simulátor, to znamená, že s tím autem se přeci jenom musíte naučit nějakým způsobem jezdit. Není to o tom, že můžete z toho auta přesednout do jiného a je to prostě všechno na jedno kopyto. Mm-hmm. Rozhodně není. Ano, při... Takže zapni ty asistence. Při tom obrovském počtu aut, který tady jsou, tak samozřejmě je tam drobný zjednodušení v tom smyslu, že jako zadokolky se ovládají dost podobně, předokolky se ovládají dost podobně a tak dále, že jakoby oni mají, nebo přijde mi to tak, že oni mají nastavený nějaký jakoby prezety základní pro jednotlivý typy aut podle náhonu a ty dál potom nějakým způsobem ladí, aby ty auta působily odlišně. Zkoušel jsi, prosím tě, tuhle tu hru na PCčku? Ptá se Pantau na nějaké... Ne, zatím jsem neměl tu možnost, ale určitě se těším, až teda vyjde ta Xbox One X verze, 4Kčková, tak to i potom porovnám na PCčku. Protože mám 4K monitor, heč. To my tady nemáme, bohužel. Ale jako, když jsem z toho viděl nějaké prostě videa,
ve 4K na ne 4K monitoru z PCčka, tak ta hra vypadá fakt úžasně. I na tomhle tom jako launchem Xboxu vypadá fakt krásně, takže jako graficky tomu asi není zase až tolik co vytknout. Jo. Prosím tě, Petr Novotný tady má takový dotaz, na který jsme už asi odpověděli, ale dodává tomu něco trošku jiného. Ptá se, jestli nás baví víc Horizon než nebo Motorsport, ale jemu přijde, že Horizon vypadá lépe. Já nevím, jak technicky, ale takovou to, jako, jak jsi tomu říkáš, jako fidelity, že je jako pestřejší. Prostě. Já mám docela velký problém s tím, že tady tahle Forza třeba má kolem tratí pořád dvourozměrný stromy. Mě to strašně štve. Jako, já chápu, že prostě ve 300 km rychlosti člověk úplně jako nevnímá ty jednotlivý větve. Ale fotomod tu je. Fotomod tady je. A je to takový zvláštní, zvlášť když Horizon má ty stromy trojrozměrný. Že? A ještě takže, to navíc open world, že tohle jsou jenom uzavřené relativně malé tratě. Tak, je... Tady je to možná daný tím, že na trati je 24 aut, možná ty auta mají detailnější odlesky nebo něco, co prostě jako žere ten výkon. Ale už nám tu lítá nějaká můra. Nějaká můra tady lítá. Já tam hodím ještě nějaký jiný okruh. Jako mně se čistě takhle na pohled mnohem víc líbí ten Horizon, právě protože je mnohem pestřejší a je takový jako barevnější nebo zábavnější vizuálně. Jo? Jako je tam na co koukat, tohle je takové jako chladné. Byť technicky úžasně vypadající, samozřejmě. Je to tak, já s tímhle tím souhlasím. A Horizon má navíc i jako hezky zpracovaný ten cyklus dne a noci, to dynamický počasí. A když potom prostě se ženeš někde po nějaký úzký silničce a vzadu zapadá slunce. Ty máš tu dodávku a jedeš. Tak v tomhle tom je mi ten Horizon prostě sympatičtější. No. Já jsem hrozně zvědavý, jako kam se posune Horizon v případném a zatím pořád neoznámeném čtvrtém díle, protože jako myslím, že přidají jenom zase další nějakou místo Austrálie, něco jiného. A... No já mám takový den, nezmiňovali někdy nedávno vývojáři, že na čtyřku jako se teďka úplně necítí a že chtějí udělat něco jiného? Tyjo, to si nevybavu teď hlavy. Playground Games to jsou, tak už tak můžete uknout, co právě chystají. Tak, co bychom zkusili? Zkusíme nějakýho Nissana. Myslím, že jsem s tímhle s tím autem nikdy nejel, takže... Super. Bude to zajímavý. Ještě jsme možná neukázali žádný závod v noci, jestli můžeš? Klidně ukážu. A nebo jestli je tam ještě něco, co, jako co jsme tu ještě neměli a chtěl bys to ukázat nějak... Nevím, teď mě nic napadá. Mně právě taky už nic moc nenapadá. Jako na chatu už jako requesty tak nějak jako došly víceméně, takže si možná dej, jestli chceš nějaký poslední závod třeba, nebo něco. Zkusíme někde, kde je noc. Možná nechceš ukázat tu novou Dubaj? Klidně ukážu Dubaj. A to je jako jediná nová trať, nebo je jich tady no, nic? Ještě je tady ta Virginie, ale jak říkám, já mám takový dojem, že se objevila v nějakým zpřed tato Virginia International Raceway. Já mám dojem, že se už někde objevila a teďka jakoby slaví návrat. Jakože v šestce třeba nebyla, ale tři, čtyři... Myslím, že asi jo, ale nevím to úplně jistě. Tak to je docela takové divné, že jako pokud máš tu šestku, tak jako dvě nové tratě. No a co je ještě teda jako poměrně zajímavá věc, a teďka to možná vyzní jako trošku drsná kritika, ale je to, že jak tam máte ten obrovský počet vozů, tak v podstatě se vám stane to, že oni tam narvali i třeba jakoby offroadový jeepy a podobné věci a nejsou tam odpovídající tratě k tomu. Jako žádný pořádný offroad? Ne, jako nepustí tě to prostě někam... To je trošku to... Je to zvláštní. To zní divně. Tak, co bychom zkusili? Zkusíme... A žádné vyloženě haluze, jako byly v Gran Turismu, to minulé, myslím, že jezdíš na měsíci a takové jako hovadiny tady nejsou. Jo. Ne. Nebo tak nejvíc jako... Jako nejvýstřednější je tady co? Jako Le Mans? Top Gear, možná. Top Gear, OK. A Dubaj. OK. Ale... Jo, je to takový, že pak jsou tady NASCAR auta,
ale v podstatě je tady jenom jedna nebo dvě tratě pro NASCAR, takový ty děsně nápaditý rovně a doleva, rovně a doleva. Jo, prostě ty kruhy jenom tak. Ovály, jak jsem říkal. No, tak to jako... Jo, takže jako ty auta tam jsou, oni si odškrtli, jo, máme 700 aut, ale kolik z nich jako reálně chceš využít? Takže pestrost je určitě super. Já jsem pro, ať tam ty auta jsou, když ty modely mají, když k ním mají nějaký technický data, statistiky. Jo, vidíš, ten Forza Vistu bych potom ještě mohl ukázat, to ještě potom ukážu. Takže jako fajn, ať to tam je, ale zase, když nemáš jako tratě, že? Na jednu stranu přidají auta, ale tak by teda měli přidat nějakou tuhle tu tráť. Jo. To zní ale jako rozumný. Je to otázka toho, co jako reálného jsou tam schopni nacpat a jestli by teda potom měli dělat jako fiktivní tratě, nebo... A to bych třeba čekal, že pokud si nechcou, nebo nemůžou, nebo něco prostě licencovat nějaké reálné tratě, tak jako proč nevytvořit 10, 15, 5, já nevím kolik prostě nějakých fiktivních tratí, abys měl ten prostor, že jo, na čem jezdit, protože pokud, že jo, hraješ každou Forzu a prostě každé Gran Turismo a každý Project Car za tyhle ty hry, kde ty reálné tratě prostě hraješ, už na ní jako jedeš prostě po 50. ještě třeba tuplem jako po 50. ve stejném autě, tak jako ta hra ti pak už o to víc nemá moc co nabídnout, že jo, když jezdíš ve stejných autech po stejných tratích už x let, akorát to vypadá trošku líp vždycky. Takže právě i z toho důvodu bych tady čekal třeba, že tam bude víc nějakých fiktivních tratí, které si prostě vymyslí tvůrci. A jsou tady vlastně nějaké, nebo jsou jenom čistě jako licencované, reálné, podle... Vlastně no, ta Dubaj, že? Dubaj a člověče, myslím, že ten pražský okruh, když jsem ho minule zkoušel jako zajíždět v reálu, tak člověče, úplně to nešlo. Měl jsem to přes... A to bylo kvůli zácpám, ne? Člověče, pak někde u chodkových sadů, tyhle, mě vzala tramvaj. No. Takže... Takže Praha je taková reálná jenom na půl. A vypadá hezky, pěkně to tady předjíždíš, ty jo? Nice. Po trávě... No, to máš ty zvyky z Prahy, co? Po chodníku, no, po trávě. Pláho. Prosím tě, Michal Zeman se ptá, jestli je tady Le Mans 24 hodin a jestli to jde hrát 24 hodin. Hele, já mám takový dojem, že 24 hodin to nejde hrát, ale musím se podívat. A ta trať tady? Trať tady, ta by tu měla být. To je možná přímo ta, kterou teďka máme. Jo, OK, dáváme pozor, jinak ale. A jako nejdelší jako časový úsek, jaký si můžeš nastavit výzlavy, jestli třeba hodinu jako reálného času nebo ne? Podívám se, je tam možnost si tam jako nastavit jakoby časový závod. Jo. Počkej, to znamená co? Jako... No, že se jede na, prostě je daný čas, neomezený počet kol a jedeš na čas a prostě kdo v tom daném bodě je na první pozici, tak ten vyhrál. A tohle vypadá trochu jako na Skarne, co si to jako trošku pamatuju. Prostě dlouhá rovinka, pak nějaká zákeřná zatáčka. No, úplně ne, na Skarne jsou vyloženě jako... Teda na Skarne, pardon, Le Mans, no. Myslím, Le Mans. Jo, na Skarne, jo, jasně, to je něco jiného. Ty vole, co to je? Co to je? Za motokáru. To je dobrý. Kofa. Ale docela mu to frčí, jako. Tady začínáme trošku štosovat. Tady je totiž ta šikana. A můžeš se teďka podívat jako pravou páčkou z okna ven? Jo, můžu. Jo, ne, ale... v pohodě, dej si na čas. Můžeš se otočit třeba úplně dozadu, nebo to nejde? No, jako podíváš myslím, se takhle... Hlavou. Ne, pak tam to potom přepne. Je to něco, co mi hodně vyhovovalo, když jsem zkoušel jezdit dirt s Oculusem. Tak v té virtuální realitě je to super v tom ohledu, že se můžeš přirozeně rozhlížet a když najíždíš do zatáčky, tak se tam prostě podíváš do té zatáčky, jo? Že tady to sice můžeš tou analogovou páčkou udělat taky, ale není to tak intuitivní, jo? Můžeš se jako samozřejmě takhle rozhlídnout, ale nemám moc tendenci to dělat. A tohle to jako automatický se podívání do zatáčky bylo v prvních Need for Speed. Jako v těch úplně prvních. To si nepamatuju. Ty to měli. To už jsem fakt dlouho nehrál. Oni vlastně podporují, že jo, nějaké PC závodní hry, anebo třeba i Euro Truck Simulator, to myslím taky má takový ten Track IR, ne? Jo, takové jo, to, jasně. Co si dáš na kšiltovku, nějaké ty tři, jako dva, tři senzory a pak se díváš, takhle nemusíš mít VR, no. Ale tohle PCčko jako Forza, nevím, si podporuje.
Myslím si, že asi ne. Asi na to nevsadil. Asi ne, ale pokud se nepletu, Project Cars podporují Oculus Rift a HTC Vive. To samý to podporuje ten Dread, který jsem zmiňoval, který je teda jako úplně neskutečný v tom VR-ku, protože když to šviháš v tom závodním speciálu skrz les a vemeš to čelně do stromu, tak to cítíš, jo? To jako vloženě máš i tu tendenci jako klepnout tyho, tu hlavou. A pokud sedíš moc blízko u monitoru, tak se klepraš. OK. A tohle je jako ta nejhlubší a nejčernější noc, kterou můžeš mít? Protože to mi přijde takové ráno nebo večer, že jo? Myslím si, že jo, že úplná, teďka tahám hodně jako z paměti, protože ono v tom singleplayerovém šampionátu není mnoho nočních závodů. Oni spíš si tam hrajou s tím počasím, který prostě potřebují prodat. A v podstatě ono se... Ještě by se mělo víc setmít. No, češtině. Dejme tomu. ono je to tady... Ježiš, já jsem zase zapomněl na tuhle šikanu! Sakra! Proto je nečumím na mapu. Jak to je vlastně s interfejsem? Jako můžeš se třeba úplně vypnout nebo nějak přesunout? Jo, přesunovat nejde, povypínat jdou nápovědy, já to ještě ukážu. Si pamatuju nějakou starou závodní hru, ty už nevím, jak se jmenovala, kde jsem si, možná to bylo Need for Speed Porsche, kde jsi mohl prostě jako drag and dropovat interfejs a to jsem úplně říkal, ty vole, to jsem ještě neviděl nikdy. Samozřejmě to je k ničemu, že jo, protože prostě to zas tak moc nevyužiješ a jako nepotřebuješ to úplně přetahovat, ale bylo to cool. A možná to bylo v Porsche, možná mě na chatu někdo opraví, kdo si to bude líp pamatovat. Tady máš ten offroad. Ty bláho. A teďka máš zase všechny ty asistence, kromě něčeho povypínané? Jo, teďka je to... Jenom mám BSK je zapnutá, aby se mi líp brzdilo. Tak, jsem přišel krásně vybudovanou pozici, se stává. Jo, ale je to prostě to, že... zkoušíme prostě různý auta, zkoušíme různý tratě. A aby si člověk to auto nějak jako víc osvojil a natrénoval, tak to prostě nějakou hoďku chce. Jak to je vlastně s tímhletím jako přetáčením času? Máš to neomezeně, máš za to nějakou penalizaci? Nebo? Penalizace za to není, ale pokud se teda nesnažíš o nejlepší čas, protože ten čas ti to potom ve výsledku nezapočítá. Jo, takže jako OK, dojedeš na prvním místě, klidně, když jsi jako dostatečně trpělivý, přetáčíš furt. Takže jo, to se dá, ale z hlediska prostě nějakého... aby ses dostal do žebříčku s nejlepším časem, tak to úplně ne. Takže to je tohle z toho. No a v podstatě, myslím si, ono je to naskriptovaný tak, že když máš závod na tři kola, tak v prvním se smívá, ve druhém je má a ve třetím se zase rozednívá, jo, že oni ti udělají tenhle ten cyklus. Tak to nezní moc jako dynamicky. Ale tak jako budíš. Jako měl jsi nějaký závod, ve kterém jsi měl aktivované to dynamické počasí a jako nejelo to podle téhleté šablony? Jo, většinou, když jsou to závody v single playeru a je to na víc okruhů, tak potom jo, pak je to se to změní někdy prostě jako uprostřed, jo. Náhodně. Ale jako vždycky se to změní? Pokud máš nastavené dynamické počasí, tak máš závod krátké nebo dlouhý, tak vždycky to uvidíš, tu změnu. Jo. Nebo zatím se mi nestalo, že bych měl dynamický počasí a nestalo se to. Jo. Takže tohleto a ještě jsem... Je, moje oblíbená. Ale sklo drží pořád. Protože jsem narazil do pneumatik samozřejmě. Ale auto už nejde. Jo, má to nějaký jako... opravdu zásadní dopad, jo, na řízení. Ale můžeš to vypnout? Jako, že ten damage bude jenom vizuální? Tohle to tam úplně nejde. Tam vlastně nejde. Je jenom u těch asistencí, že vlastně, když si nastavuješ, buď to máš kosmetické poškození, jo, a je to všechno propojený. Jo? To znamená, pokud si dáš kosmetické poškození, tak prostě můžeš v této rychlosti to napálit čelně, nic se ti nestane.
Tady je potom, že ti to počítá vlastně jenom palivo a opotřebení pneumatik, což je přesně na ty dlouhý závody. A nebo pak je tady simulace, kdy prostě to dostane plný čout. Tak, co jsem to chtěl ukázat v tom menu? Jo, Forza Vistu a pokud chcete ještě něco vidět na chatu, tak houkněte, protože po Forza Vistě už nevím, jestli tam ještě něco zůstává. Můžu tam dát jeden nějaký poslední závod, třeba v těch Alpách. Někdo tady už po někdo dáte, no one píše, ať dáme Nordschleife? No, jak to čte, to je samozřejmě Nürburgring, ale ta je, tam má asi 20 km nebo kolik. No, takže to než bych projel, tak bych tady byl do zítra. Spíš něco kompaktnějšího, už máme 7 hodinu. Tak, počkej, nebudeme koukat tady na tohle z toho auto, podíváme se na nějaký... Nebo si chceš ukázat třeba nějakou formuli, s tím jsi ještě na závodě, jo? Tyjo, ty formule jsou šílený. Nebo máš nějakou motokáru, nebo buginu, nebo mám, něco trošku bizár. Mám tam formuly, ale to si tam teda s dovolením zapnu ideální stopu, protože pohodě, to pohodě. úplný bizář. Tak, jakože přijdeš hardcore, jo? Je to, ty formule jsou prostě, jak, k čemu to přirovnat, jsou strašně hbitý, rychlý. Jako formule, jo? No, jako formule, jo. Předpokládám teda. A já vám ukážu. Forza Vistu. Co je to prosím tě Nords? Co? Nord? Já nevím, někdo se tady ze mě dělá srandu, že prej neznám Nords a já nevím, co to je. No to je zkrátka Nordschleife, severní smyčka. Teď už vím. Ne, já jsem v autech, já rád hraju ve hrách, ale zas tak se v nich, jak jste určitě pochopili, už úplně nevyznám. Tak tady vidíte, že ty modely těch aut jsou zpracovaný skutečně jako... s péčí a láskou. A můžeš to ještě ten olej třeba očrubovat a nakouknout, to by ještě změřit. Šlo, tak to by bylo úplně krásný, ale třeba příště. V jednom z příštích dílů. Tak samozřejmě můžeme nastoupit do auta a nejenom dopředu, ale i dozadu. Fakt jo, ultimátní carporn. Takže tady a můžeš třeba se jako zavřít a stáhnout okýnko? Ale okýnko už nestáhneš. Aha. A nebo se tam zamknout. Tak a můžeš si jako prohlídnout všechny ty detaily a jako je to fakt krásný, že... V tom 4K tohle bude jako dost jako super. Takže detaily parádní a kdyby tohle z toho jednou bylo na nějaký VR-ko a prostě sednout do toho auta a všechno si to prohlídnout. A zatím není? Myslím, že ne. Ani třeba Gran Turismo nebude mít, nevíš? Třeba na PSVR to nějak... Myslím, že jo, to by snad mohlo být. Takovou ale... možnost? Jo, to by bylo cool, protože kdyby si chtěl třeba koupit nové auto, jo, tak tady můžeš trošku okouknout. No jasně, tak jako jestli si chcete koupit bavoráka z roku 92, tak to bylo pětku, ty jo. A proč se díváme na tenhle shit? Proč tam nedáš něco, nějaké... Ty vole, nějaké Porsche. Ty žubo, je úžasný auto. OK. A start, stop, to jenom zvuk, nebo stající můžeš ještě jako popojet v té garáži, nebo něco? Můžeš tourovat. A je to i vidět, jak se to auto hezky nahrává. Jo, to jako... Tohle je fakt úžasné, tyhle ty detaily. A třeba rádio zapnout, to nejde. Ne. Nebo zapalovač na to. Tím se dostáváme k hudbě a tam je tady přišla taková hrozně nevýrazná. Téměř jsem jí nevnímal a pamatuju si, že v těch předchozích dílech ti tam do toho bušili takový bubny, takový váleční pochody skoro a bylo to jako... Víc to pumpovalo ten adrenalin. Tady ta hudba je upozaděná, víc jsou slyšet zvuky motoru, kvílení pneumatik, tyhle ty věci. Žádné licencované písničky nebo něco takového, to je spíš Horizon. Nebo jsou tam vlastně? Jo, v Horizonu jsou licencované. No, tohle vypadá cool, co to je? Caterham, samozřejmě. Samozřejmě. Vím, pojďme se podívat na Caterham. Počkej, co byl ten auction house? Teď to tam problikuje. Když si to auto nějakým způsobem vytuníš, uděláš mu vlastní polepy, tak ho potom můžeš dát na jako online marketplace a lidi ho můžou koupit. Tak, tadyhle se můžeme podívat. Jak vypadá motor? Prosím tě, Bobrokola píše, že ti mám prej říct, že to je super auto, akorát nevím které, protože to už nepíše. A proto, s ním jezdí všichni cirkusáci světský. Bávo? To tomu nerozumím, tady tomuhle car humoru. Je to Bobrokola, tak si to pak vyříďte. To nevypadá jako cool auto. Tak, to je cool auto. Nebo co to je? Je to auto, nebo je to už nějaká jako formule, nebo jak to definuje? Je to Caterham, který by měl být dokonce i homologovaný, opět no pun intended, homologovaný i pro silniční provoz. To znamená, že by měl mít blinkery. Děkuju za překlad pro ty lajky.
Tak, je tady... Jo, prosím tě, Salem.cz se ptát, na to jsme ještě vůbec vlastně nenarazili a to mě také zajímá, jak je to s tuningem? Tuning tady je, má úplně stejnou podobu jako v předchozích dílech. To znamená, že pro každý auto tam máte obrovskou spoustu různých dílů, který do toho můžete cpát. Podle toho, kolik tam nacpete náhradní, nebo těch upgradeovaných dílů, vylepšených, tak se zvedá jakoby level toho auta. Takže se může stát, že my si tady dnes, já teďka asi nemám dostatek kreditů, ale tak nevadí, vytahnu kreditku, že jo? A to je teda potom to, co ti ta hra vyhomologenuje na to základní, nebo jak se to sklonil, sakra. Přesně. Na to základní úroveň, jo. Downgraduje. Tím pádem tady v tomhletom díle, ačkoliv je tam pořád jako stejný tuning jako v těch předchozích dílech, tak vás to trošičku omezuje tím, že se vám to auto vám to prostě přizpůsobí té dané kategorii víceméně automaticky. Jo. To znamená, že vy se potom spíš hrabete jakoby v tuningu ne součástek, ale v tuningu tady tomhle s tom, kdy nastavujete náklon pneumatik, časy řazení, všechny tyhle ty věci, tuhost pružin atd. A tuning se skládá jenom z tohle, nebo tam jako na ty auta můžu narvat nějaké neony a... Ne, takové neony, fakt ne. Okay. Takže to je jedna část tuningu a pak je tady ten upgrade shop, kdy prostě si řeknete OK, tak jako potřebuju tam nový palivový filtr a nový vzduchový filtr a nový svíčky a tyhle ty věci. Jo, tohle se přiznám, že mě vždycky strašně děsí v těch hrách, když to jde až takhle do hloubky. Tady máš v podstatě jakoby automatický tuning taky, že jako si řekneš OK, potřebuju, aby to splňovalo kategorii S, prostě závodní kategorie S, takže si odťukáš prostě jenom ano, chci to takhle a ono to za tebe vybere nějaký setup. Tak to je super. Takže ty si tam naházíš díly, plus můžeš nastavovat parametry těch dílů a pokud tomu vůbec nerozumíš, tak si zapneš setup manager a stáhneš si setupy, které mají ostatní lidi. Jo, ty můžeš uploadovat tak, na tu sociální nastavbu, tehdy nějaký svůj profil, tuningu, jo, to je dobrý. A podle toho, jak často lidi ten setup využívají, tak má i hodnocení popularity. Koukám. Takže já třeba, když jsem jezdil na Sky, kde jsou ty auta jako velmi přesně specifikovaný, co musí splňovat, tak tam opravdu ten tuning, to ladění těch jednotlivých součástek dává smysl. A proto mě nebavilo se v tom jako přehnaně hrabat, tak jsem prostě nastavil... nebo tak jsem stáhnul nastavení od nějakého jiného hráče a fakt se to na tom závodu projevilo. Měl jsem lepší akceleraci, lepší přilnavost v zatáčkách, takže... Tak to je zajímavé. A jsou tam ty profily jenom hráčů nebo i od vývářů už nějaké? Jenom hráčů, jo. Co jsem se teda všimnul. Nebo pokud teda nějaký vývojář tam vystupuje čistě jako jeden z hráčů, tak... Nenápadně tam uploaduje profily. Tak, ještě tam dám nějakou... Nějaký poslední závod. Jasně, a tím to... Už to můžeme zabalit, to znamená, že pokud máte nějaké úplně poslední dotazy, nebo ještě máme pár minut určitě, tak můžete začít psát do chatu. Myslím tě, Bobrokola se ptá, jestli je tu i drdová kategorie Super S v závorce SS. To možná, jestli tam je teda ten nacistický polep na ten Volkswagen. Jo, vlastně. A ještě něco jsem k tomu chtěl, a už nevím, co to se krabilo. Kategorie... To máš zase to bávo? Jasně, to je... Tyhle, dej tam nějakou tu formulku nebo něco, nějakou buginu nebo něco. Je tady Warthog. Warthog? Protože ten byl nějaký Forzák, že jo? Myslím, že tady v tomhle tom není. A v čem byl? Ve 4C nebo v 5C? Byl i v tom, byl v Horizonu. V Horizonu, jo, tak v Horizonu to možná sedí víc než tady. No. Okay, takže dáme Track Toys. A Helma Master Chiefa? Jo, a ta by tam dost možná mohla být. Tak, Track Toys, tím pádem musíme změnit auto. No, dej tam nějakou vtipnou věc. To jsem teda zvědavý, co se stane. My jsme teda, jo, to bude lepší než formule, protože ty formule, co tady jsou, tak jsou, myslím, z drtivý většiny elektronický formule, takže to zní jak automatická pračka přiždímání. Což jako není úplně to, co bych si představoval od závodní hry, navíc
kdo chce jezdit na elektřinu, když můžete znečišťovat ovzduší nějakým benzínovým osmiválcem. Prosím tě, Jakub Randvtl se ptá, jakou nej personální challenge jste absolvovali? On 24 hodin ježdění v kuse. Ty vole, něco jsem hrál, a to už bylo možná, to bylo Gran Turismo 2, ještě na prvním PlayStationu, a to jsem měl opravdu rozehraný jako několik dnů, a na PlayStationu tehdy ležel papír, na kterém bylo mým dětským písmem napsáno pozor, varování, nevypínat, a nějaká ultimátní infantilní hrozba. Já si pamatuju, že jsem hrál, ona vyšla, že jo, kdysi nějaká hra, co se přímo jmenovala Le Mans něco něco. A tam to šlo hrát 24 hodin jako v reálném čase, a i méně třeba 12, 6 hodinu. A to si pamatuju, že jsem si jako jednou zapnul na těch 24 hodin, že se to jako dám. A po dvou hodinách jsem to vyprodal, jako, že tyhle, to se mi fakt nechce jezdit tady celý den non-stop prostě. Nebo teda s přestávkama, že jo, ale prostě celý den furt to samé dokola. Tak jako to jsem vzdal, no. Ale třeba během nějakých dvou hodin jsem to jako zajel, jo. Jakože tu dvouhodinovou verzi nebo něco takového. Ale jinak žádné extrémní. Prostě to nejde. Tohle je docela masakr. Tak si zapni nějaké asistence. Asi jo, no, tohle jsem úplně nečekal. Má to boží jako, prostě jako palubku, že jo. Čekej, nic tam není, jenom pár tlačítek. Tyjo, Track Toys. Mám dobrý smyk, dobře. Polovina plynu, tyjo. Ne, to se fakt jako, to se nedá. Tady musím zapnout nějakou traction control, ať z té hry nemáte náhodou nějakou závrať, tyjo, protože bych se tady neustále točil. Jedna taková trošku zvláštní věc, není tady klasický restart závodu, ale musíš dát quit a teprve potom můžeš dát restart. Zvláštní postup, proč nedali restart přímo jako do toho menu tý... Působí to trošku těžkopádně. Já nevím, jako možná protože máš teda asi neomezené a nepenalizační jako vracení času? No jasně, asi jo. Možná asi proto, jako, proto se to tam... Tím se to trošku supluje, že jo, asi bych tušil. Ale je to divné, no. Ty niky předpokládám, že si můžeš asi vyprnout, jo? Aby se nezobrazovaly. Vidíš, to bych tam mohl ještě taky ukázat. To působí jako trošičku rušivě, když se chceš soustředit na to ježdění. Tohle je fakt jako neuvladatelné. Co to bylo? Tohle to auto je schopný jít jako do smyku, že je prostě, když jedeš rovně nějakou 150. No One se ptá, jestli to je ta trať, která byla ještě ve Forze 4. Jo, myslím si, že jo, že to je ona. Bernské Alpy. Jakože ve trojce a dřív nebyla, že začala čtyřkou a... Jo, to byl takový ten jejich trend, kdy začali přidávat ty fiktivní okruhy. Jako tohle fiktivní? No jasně, aha, tohle je vymyšlení. No, ale jako, vypadá to reálně, víš? Vypadá to jak živé. Ale jako nesníží tady, to je fakt škoda, no, když ten sníh tam je na těch horách, že jo. Ale to je zajímavé, že teda i s těma asistentama to auto fakt jako ukazuje, že je přeboostovaný, že má tendenci plavat, přidávat plyn jako velmi, velmi opatrně. A teďka máš zapnuté úplně všechno, co jde zapnout? Asistence, myslím. Mám zapnutý tři asistence, ABS-ko, traction control a stability control. Jo. To znamená, ještě bych mohl, abych z toho udělal úplnou arkádu, tak bych tam potřeboval zapnout nebo jakoby snížit obtížnost zatáčení, aby tam se projevili nějaký asistenti. Dokonce pokud jako seš úplnej noob, tak můžeš mít i jako brzdovýho asistenta v tom smyslu, že on ti pomáhá brzdit do zatáček. Takže si z toho uděláš tak jako Kinect Joyride, že to prostě tak, jede samo. Přesně tak. Ty držíš ten plyn. To se dá. A tak jako proč ne, že jo, když to hraje třeba nějaké dítě nebo prostě někdo, kdo to prostě nedává a chce se jenom jako zajezdit, tak je fajn, že tam možná... Dáme super easy. Braking assisted, automatic, cosmetic. Takže teďka schválně, jo. Ukaž. Furt držím plyn, tohle je úplně jedno. Prostě Kinect Joyride. Prostě jedeš, nebo jak jsi to jmenoval ta hra. No jasně, ne. To je fakt dobrý, to jo. Jo, takhle jsem to měl prostě jako celý odehrát, celý tady tenhle ten gamesplay a jako, no tak jako... S gameplayem pod stolem? A
A zase jako to se mi hrozně líbí, že to ta hra umožňuje. Ano. Že se můžeš prostě trýznit nějakou skoro simulací, která je fakt hardcore, a nebo naopak prostě extrémní casual a nic neřeší a jedu. Casual. A užívám si prostě tady jako krajinku a zvuky, no, hezky, a vlastně. Jak hezky to vypadá. No a teď se můžeme koukat z okna, ukaž to. To je pak skoro nějaký replay, že jo? Když se udíváš. Mimochodem, u té hry jsem narazil na dva bugy. První je ten, že se mi poměrně často zasekával zvuk motoru. Znamená, že i když jsem zrovna v zatáčce brzdil, tak jsem slyšel, že motor jde do otáček. Aha. Což... A spravilo jako, se to pak v průběhu závodu, nebo se to sekalo? Jo, jasně, jako za vteřinu už je to v pořádku. Jo. Ale u starých dílů se to nedělo, ale to je něco, co musí 100% vyřešit patch. To fakt jako není žádný jako zásadní nedostatek. A druhá věc, když hraješ nějaký závod s dynamickým počasím a začne pršet a ty si potom pustíš replay, tak tam to počasí není vidět. Fakt jo? A musíš jakoby skipnout prostě o 10 vteřin dopředu pomocí funkce skip a najednou se tam to počasí objeví. Jsou to prostě jako dva bugy, na které jsem narazil. Zajímavé. Nemyslím si, že jsou jako některá zásadní, nepromítal jsem to do toho hodnocení. Jasně, to jsou takové detaily, že jo? A mě se to asi opraví. Tak. Jakub Ranftl má zajímavé. Má zajímavý dotaz a ten zajímá i mě. Je tam nitro? Když je tam ten Fast and Furious pack? Není tam nitro. Ani v těch Fast and Furious to můžeš zapomenout. Ne, depak, tam prostě musíš udělat to, co dělá Vin Diesel v každém filmu, když prohrává, podřadit na trojku. Podřadit, přesně. Podřadit na trojku a šlápnout na plyn. Přesně, musíš do kryptu zahlásit ride or die a tak. Takže i v momentě, kdy prostě jedeš drag race, kde tyhle ty pravidla absolutně neplatí, tak když podřadíš na trojku a šlápneš na plyn, tak vyhraješ. Bobrkola se ptá, jestli to pak není zabiják atmosféry, že mu to prej přijde jako mod pro tříleté dítě, že tohle by očekal spíš ve Forze Horizon, ale na okruhu mu to přijde divné. Ale já oceňuju to, že to dává lidem možnost se do těch závodů nějakým způsobem pomalu dostat. Přesně no. A hele, já jsem první závodní hry hrál někdy v nějakých svých, já nevím, 7-8 Doktor letech. Terminátor. A co bych jako v těch 7-8 letech dal za to, kdyby prostě mě ta hra do toho jako tímhletím způsobem prostě zaučila. Jo. A zabiják atmosféry je to jenom do té míry, do jaké míry si to necháš ty sám zabít, protože je to na tobě. Že? A předpokládám, že standardní nějaké defaultní nastavení, které ti ta hra nabídne, když jako poprvé zapneš, asi není tohle. Ne, to samozřejmě ne. To je nějaké jako medium assisty nebo něco? Nabídne ti to hlavně ty stabilizační, tu stabilizaci trakce, stabilizaci... Ježiš, co to bylo? No, stability control a traction control. Ještě prosím tě, asi možná jeden už z posledních dotazů, teda docela dobrý. Konsionátor se ptá, jestli je na tohle lepší gamepad nebo volant s pedály. Pokud to teda u konzole jde, že s tím nemá zkušenosti s volantem. Jo, volant se k tomu samozřejmě koupit dá. Doporučuju buď to Thrustmaster, anebo Logitech G29, což jsou teda jako hodně drahý volanty. Jo. Ono, to znamená co? Já vůbec nemám představu. Ten Thrustmaster je myslím za nějakých 5,5 a ten Logitech je asi za 8,5. Jsou to jako velký částky. Každopádně, a tak jenom volant nebo i pedály jsou k tomu? Je to volant s pedálem. Ale co je podstatný, je to, že vzhledem k tomu, že tahle ta hra je vyvíjená primárně jako konzolový titul, tak má to ovládání na tom gamepadu zmáknutý perfektně. To znamená, že jestliže si chcete jako zajezdit a zjistit si, jestli vás to baví, tak vám vůbec nic nebrání v tom to začít s tím gamepadem a postupem času se jako propracovat vejš. Ale jako na gamepadu nemáš problém, nebo je to úplně v pohodě? Ne, depak. Samozřejmě potom, když máte povypínaný všechny ty asistenty, tak ta analogová páčka má hrozně jakoby krátkou dráhu. Rozumím. Jako na ten ultimátní jako simulační mod už asi teda spíš s tím volantem, že pokud ho někdo má. A Pantau tady píše, že ani 10 000 není na volant. Moc drahé. To ne, když si vezmete ten Fanatec CLS nebo CSL nebo tak nějak se jmenuje, tak když si ho jako pořádně nakonfiguruješ, tak stojí nějakých 800 liber. Tyhle za to už si koupíš nějaké auto jako favorita nebo něco. K tomu si samozřejmě musíš pořídit takový ten playseat, že jo, tu skořepinu s tím kovovým uchytem na ten volant, protože přeci takový volant nebudeš mít takhle cvaknutý na nějakým pitovém stole, aby si u toho seděl jak v traktoru. OK.
A takže jo, samozřejmě za volant se dá utratit neskutečná částka. Na druhou stranu můžete za volant jako dát 15 stovek a potom si říkat, aha, ono to není ono. Protože takový volant... A tak to jako se vším, že jo, skoro. A já udělám poslední věc, abych určité skupině českých vlastenců jako udělal radost. A dáme Prahu a dáme kamiony a vyjedeme s kamionem na Karlův most. OK. Jo, aby prostě... Troška kontroverze. Troška kontroverze. Tak. Já z toho potom udělám nějaký pěkný screenshot, pošlu to na sociální sítě, jakože už se to stalo, jo. Už víme, proč tříska uskočil. To už je příliš kontroverzní. To už je teda jako... Přes čáru. Přes čáru. Tak, šup. A můžeš si na ten kamion nebo jako vlastně na cokoliv třeba z těch menů stáhnout nějaký jako prostě nějaký skin od hráčů? Nebo... Jo, jasně, samozřejmě. A můžeš třeba nějak ještě ukázat? Jasně, momentíček, tadyhle si tune setup, upgrade shop a ježiš, kde on to je? Kinedril se pořád ptá na tu Nords něco a to už dávat nebudem. Uděláme si kontroverzní Prahu a pak na to kašlem. Jasně, přesně tak. Ježíš, pod čím ono je to schovaný? MyTunes? Ne. iTunes? Prčic. Já vím, že jako, když si to auto kupuješ, tak tady je ta možnost. We will track you, co to tam napsané? Jo, we will track you. Spoiler. Já to teďka nenajdu. Kašli na to, jestli to... Někde to tam je, někde prostě. Někde to tam je, možná ale je to v hlavním menu, já teďka jsem jakoby v tom závodním menu. A Prahu můžeš jezdit jako v noci a za různého počasí? Nebo jako vůbec nějak, jenom takhle, jak je teď vidíme? To mi přijde fakt jako lame, se přiznám. Jako proč si sakra nemůžu v roce 2017 v závodní hře nastavit na úplně libovolné trati, libovolné prostě jako podmínky? Je to tyhle ty možnosti toho počasí a času jsou dostupné asi na nějaký polovině těch tratí. Malinko se tady mění jakoby denní doba, ale to jenom v tom smyslu, že ježiš, mám zapnutý všechny ty asistenty, proč nemůžu zatáčet, jo. Třeba takhle, to je fuk. Tak. Tak, posledních pár dotazů, protože za 3 minutky vypínám. Teďka vůbec nevím, co se tady děje. Tak, a když už jsme teda u té politiky, tak kandidát za ČSSD, pan Dolínek, který jako slibuje zákaz kamionů tady v Praze, tak ten se teďka musí otáčet na... Tak ho tam otaguj na tom Twitteru, až to tam budeš dávat. Protože kamiony... Vidíte toho? Jsou tady! Kamiony do Prahy patří, teda můžou se tady prohánět rychlostí 100 mil v hodině. Salem.cz se ptá a říká, že to na začátku nebyl, ale já myslím, že to úplně přesně nepadlo. Kolik je tu tratí a aut? Aut si říkal 700 a tratí s variacema je asi 60. A tratí jako tratí bez variací prostě samostatně, zhruba nevíš. Zkus kouknout, prosím tě, někam pohodě, do popisku, ale... To už si můžou lidi vygooglit. Nepřidají třeba počasí časem? Byl to případ pátý Forci, kdy se tam, vzhledem k tomu, že vlastně pátá Forza byl launchový titul na Xbox One, tak na tom se to projevilo hodně, ten nedostatek obsahu, protože najednou jako ubyla spousta aut, spousta okruhů a některý se tam dostali potom dodatečně prostřednictvím patche zdarma. Mně přišlo fakt strašně bizarní, že do Drive Clubu přidávali to úžasně vypadající počasí až snad prostě po půl roce, po roce. Jo. Ty vole, cože, jako... Takže jako klidně to možné, já nevím, jestli už nějak jako detailně oznamovali nějaké plány, co tam budou přesně přidávat všechno, ale určitě tu hru budou podporovat, že po vydání. Ostatně není tam ten, aukce tam nejsou, není tam ta, ty komunitní, jak se to jmenovalo? Komunitní závody. No, ten Forzaton. No, jo, Forzaton a nejsou tam ještě mikrotransakce, tedy ten plnohodnotný obchod, nebo jak to říct. Tak. Ukaž to. A je to tady, jsou tady kamiony a Karlovy mosty. A řítí se jich sem celá spousta.
No. SG Wagon se ptá, to jsme taky už nějak odpovídali, myslím, je pravda, že do této nové Forzy přijali pouze jednu novou trať? Dvě, že jo, jsme říkali. Jo, z čehož ta Dubaj je úplně fungovaná. Je na téhle... Ale není nějak jako zvlášť, nepřijde mi nějak zvlášť zajímavá. Mm. Michal Zeman se ptá, jestli je na téhle trati vidět hotová Blanka. To ne. Asi ne, že to je trošku mimo. Starý město je to město. Tak jo, tak udělej si screenshot. Takhle z pozice toho poraženého nějakého kreslíře tam tyho, na Karlově mostě. Tak. Někdo tady píše No One, že ve hře je 32 tratí lomeno lokací. Jo, jasně. Jo, tak, ještě takhle. Krásné. Paráda, co? Tak já si myslím, že... Já poprosím našeho režiséra, který se vzbudil. Můžem přepnout zpátky do studia. Tak jo, Honzo, díky moc, tyjo. To byla obrovská, velká Forza Motorsport 7. Příští rok se uvidíme u Horizon asi. Jo, na který... Pokládám. Snad jo, já se na něj těším. A v podstatě platí to, co jsem napsal v té recenzi. Pokud máte 6 a baví vás a nutně nepotřebujete novou trať, dynamický počasí a pár nových aut, tak těch důvodů pro koupi 7 zase tolik není. Na druhou stranu, pokud se třeba k téhle hře dostáváte až teď, tak je to téměř 10 hra, určitě 9 hra, protože pokud je to pro vás ten první díl, tak dostanete jako obrovskou nálož obsahu, velmi rozmanitýho, ale samozřejmě je to okruhový závodění. Není to, není tak, to žádný že... prostě vytuněný open world s tak. Příběhem o pomstě, to tak. Bude v Need for Speed Payback. Ale stejně tak mi to přijde, že oproti tomu Gran Turismu je ta hra taková míň sterilní. To Gran Turismo je takový... Přijde ještě víc, jo? Gran Turismo mi přijde, že je víc sterilní, že je takový příliš jako moc jako vybroušený, jak to říct. Já tady ty rozumím. Auta prostě se chovají možná trošičku jakoby víc dynamicky, víc to klouže, ale vidíš to, že se jim prostě, že jim vyprujou plasty, že se jim klepou zrcátka, je to takový prostě zuřivější trošku. Furious. Tak. Je to rychle a je to zběsil. Tak super, tak díky moc a zase někdy vlastně zítra, ne zítra, dneska zítra. Úterý. Já jsem chtěl, řekla, že si zpromuješ retro. Ale já zatím nevím. Ještě bude. Nevíš? Vůbec nevím. Tak se nechte překvapit. Tak. Tak se mějte pěkně a čau. Čau.